Milí přátelé, dámy a pánové, vítejte u druhého dílu podcastu Na křídlech knih. A tentokrát mým dnešním hostem je investigativní novinář Jaroslav Kbenta. Tak vítejte tady u nás ve studiu. Dobrý den. A dobrý den, Jaroslave. A my si dneska budeme povídat, protože to je podcast o velkých myšlenkách a zajímavých knihách. Tak si budeme dneska povídat o třech takových knížkách, které vám vyšly. Je to vlastně taková trilogie. Uh-huh. Je to dlouhý skoro jako letopisy Narnie, musím říct. Já tomu říkám taková babišovská trilogie, to znamená knížky Boss Babiš a Babišovo Palermo 1 a 2, který teda Boss Babiš vyšel 2017 a tyhle knížky... 2021. Takže to jsou vlastně úplně nový. Uh-huh. A než se do toho pustíme, a bude to dneska vlastně pro lidi, kteří třeba ty knížky nečetli, což málo kdo je možná takový masochista, aby si dal všechny tři, tak to bude vlastně nějaký shrnutí, tak než se do nich pustíme, já bych ještě s dovolením představil trošičku našeho hosta pro ty, kdo ho neznají. Dočetl jsem se, že Jaroslav Kbenta, který pochází z Nymburka, je český investigativní novinář a spisovatel. V tuhle chvíli reportér časopisu Reportér. Zabývá se vnitropolitickými kauzami, propojeností politických, podnikatelských a mafiánských kruhů a odhalováním korupce. V letech 1993 až 2000 a 2003 až 2013 působil v deníku Mladá fronta dnes. Ještě předtím, než ho koupil Andrej Babiš. V roce 2010 mu byla udělena cena Karla Havlíčka Borovského za dlouhodobou a investigativní žurnalistiku a v roce 2019 získal cenu Ferdinanda Peroutky. A 17 let pracoval pro Mladou frontu, napsal tři trilogie a jednu trilogii o Kmotru Mrázkovi, jednu trilogii o Padrínu Krejčířovi a jednu trilogii o Bosu Babišovi. Takže se nám to tak jako zavřelo. A to myslím, že je výborná příležitost právě se do toho podívat trošku hlouběji. A ještě bych rád připomenul, že mu vyšla taky kniha Rudý Zeman, která mapuje minulost dosluhujícího prezidenta Zemana. A nová knížka Ruská mafie, která se teda asi týká... Tady máme, která se teda týká, čeho se týká? 90. let a mapování organizovaného zločinu v Česku s tím, že samozřejmě ani tady neopouštím rovinu politiky, protože jak to tak bývá, organizovaný zločin prorůstá i do státní správy a do politiky. Mm-hmm. A i tady je na tom vidět vlastně už tehdy, jak zasekával drápky ten zločin do té vznikající 90. politické scény a využíval jejich vlivu, aby likvidoval třeba nepohodlné policajty. A samozřejmě, já to vždycky budu říkat tak, že kdo se budete chtít rozloučit s prezidentským úřadem Miloše Zemana, tak doporučuji, kromě Rudého Zemana, kde se prostě dočtete od A do Z prostě jeho vývoj a politický vzednutí a pád, tak tady v tom případě se dozvíte, proč, kde začal jeho úpadek. Aha. Super. Je to takový skrytá rozlučka s Milošem Zemanem. Takže přátelé, skrytá rozlučka s Milošem Zemanem, pokud budete chtít nějak oslavit to končící desetileté období, tak doporučujeme knihu Ruská mafie. A já bych ještě měl jedno doporučení, protože jsem poslouchal všechny díly nového podcastu Prohnilý, který teda Jaroslav dělá ve spolupráci se Seznamem. Ano. A musím říct, že mě to velmi zaujalo, protože to právě mapuje, možná tak Jaroslav, co mapují Prohnilí? Prosím tě, teda prosím vás. Pojď, já možná když budeme se vykat, ale jo. Kdyby. Prohnilí jsou vlastně takový projekt, který má ve zjednodušené podobě shrnout posledních 12 let ve vysoké politice. A já jsem to naschvál ohraničil tím 12 přibližně lety, protože podle mého soudu došlo právě někdy kolem roku 2012-13 k obrovské změně, razantní změně v pojímání politiky v České republice. Zatímco předtím jsme tady měli dvě dekády, desetiletí, kdy to nebylo ideální a byly problémy, tak to byly problémy, které se daly vždycky řešit. A bylo to prostě o nějakém střetu názorů, ideologií, rvaček uvnitř, jako vůzovka rvaček, jako poslanců, nějakých třeba i lobbystických skupin. Ale všechno se to vyřešilo v podstatě parlamentní demokracií. Zatímco pak najednou se chopily ty příležitosti a moci jisté temné figury z toho zákulisí a už nevodili ty politiky jako loutky zpovzdálí, ale už je vodili v podstatě tak, že byli přímo oni sami součástí té politiky
a stali se jejími tvářemi. A myslím, že se zlomila vlastně ta politika v něco, co je nepřípustné pro normální fungování demokracie. Proto vznikl podcast Prohnilý, mm-hmm. který zjednodušeně mapuje od fungování věcí veřejných po vliv takzvaných modrých kmotrů, jak říkám, těm, kteří se v zákulisí podíleli na ovlivňování politiky v ODS. A samozřejmě pak volně přecházející do velkého vzednutí Andreje Babiše a jeho ANO. A zároveň taky zase jakoby znovu návratu Miloše Zemana do vysoké politiky a uzavření mocenského paktu. Tyhle těch vlastně, a pro mě je to vlastně nejprohnilejší doba v té politice. Proto jsem to takhle nazval a myslím, že to je takový i způsob, jak lidem přiblížit jinou formou, než jenom tištěnou písmenka, naposlouchat si ty příběhy ve velmi rychle a jednoduché podobě. A myslím, že to má ten skvělý efekt. Za prvé, že si lidé víc, jak si uvědomějí, v té rychlosti a vzběhu těch kauz, kde je vlastně ta podstata, protože my jsme vybrali ty podstatní věci a hezky jsme to propojili nějakou červenou nití. A zároveň jsme umožnili lidem zdarma se vlastně dostat k nějakým základním informacím. Protože zatímco knížky si musíte koupit, nebo časopis Reportér musíte za něj zaplatit, tak vlastně ten podcast na Seznam zprávách anebo ve všech podcastových aplikacích je dostupný zdarma. Nejprohnilejší doba, tak já doufám, že se na ní dostaneme, protože tam určitě leží těžiště mého zájmu. Mm-hmm. Ale než se tak stane, tak já bych se přece jenom chtěl zeptat, myslím si, že málo kdo má takovou rozsáhlou zkušenost s novinařinou, vlastně skoro 30 letou. A navíc tak rozsáhlou zkušenost tím, co to znamená být investigativní novinář. Já jsem narazil na citát Roberta Čásenského, bývalého šéfredaktora Mladé fronty Dnes, který řekl, a proč je dobré mít v redakci Jaroslava Kmentu? Protože ho nikdo nemá rád. Tedy přesněji, nemá ho ráda drtivá většina politiků, ať zprava nebo zleva. To může být důkazem, že svou práci investigativního reportéra dělal dobře a navíc nestranně. A mě by tohle zajímalo, jak jste se vlastně stal investigativním novinářem? Jak se to stane, že se člověk stane investigativním novinářem? Mikuláši, vy jste mě tady vlastně tak jako trošku jako postavil na piedestál, jako že jsem tady pomalu jedinej, nejlepší, největší nebo tak. A já bych jako z toho trošičku ustoupil, protože já jsem možná nějaký známý reprezentant tohoto odvětví, ale nás je tady víc jako těch investigativních novinářů. A samozřejmě z těch, kteří to děláme více jak 30 let, já už vlastně tu novinářům dělám 33 let, tak je nás tady opravdu jako málo, ale je nás pořád, dejme tomu, nějakých 5-8 lidí. Jo. Asi každýho, kdo vydržel tak dlouho u té novinařiny a zejména u té investigativní novinařiny, tak si ho vážím, protože je to obrovská řehole, obrovský oběť prostě času na úkor všeho možného a často se stává, že přece třeba na úkor rodiny a osobních zájmů a podobně. Takže člověk tomu odá vlastně, nebo vydá vlastně celý svůj život. Je nás tady víc. Já jsem se třeba investigativní řemeslo tak trošku učil zpovzdálí, jsem hrozně miloval ze začátku, když jsem nastupoval do žurnalistiky v 91. roce, tak jsem hrozně rád pokukoval po kolegovi v Respektu Jardu Spurnem, který byl takový propagátor tohoto stylu psaní a s další partou těch lidí vlastně odvedli jako velký kus práce, zejména v 90. letech. A pak jsme to dělali vlastně v podmínkách Mladé fronty Dnes se Sabinou Slonkovou, s Jirkou Kubíkem. Pak se k tomu připojili další, prostě další generace, Janek Kroupa. V televizních pořadech český reportéři ČT a tak dále, tam vyrostla taky nějaká nová generace. A v dalších nových vlastně projektech časopisech, tak tam se vždycky zrodil někdo, kdo měl třeba takový jako náboj trošku si víc lámat hlavu nad tou novinařinou a neinformovat jenom o tom, co se děje ten den nebo druhý den, co bude, ale rozebírat i tu minulost anebo nějakou závažnou skutečnost, se kterou si potřebujete trošku dát práci a investovat do ní čas. Ona ta investigativní žurnalistika je vlastně tak trochu podobná práci policajta. Tak když vidíte prostě nějaký kriminálky, tak tam trochu jakoby to řemeslo malinko je. Protože policajt třeba přijde,
k nějaké mrtvole, je tam prostě našla se mrtvola a musí se zjistit, kdo to udělal, kdo je vrahem. A vlastně novináři často se stává, že my taky přijdeme k nějakému osudu nějakých lidí, teď neříkám, že to musí být rovnou vražda, i když i to se stává, ale můžou to být prostě nějaké stopy po podvodech nebo nějaké vztahové záležitosti, které vedou ke korupci ve vysoké politice. Vždycky máte něco, co se stalo a musíte to vyšetřit, anebo respektive přiblížit lidem, o co vlastně běží. A ta investice toho času do toho je obrovská a ne každá redakce se tomu věnuje anebo umí tomu dát dostatek prostoru, protože ona, redakce funguje na tom, že vždycky ty redaktoři potřebují jako zaměstnat, rychle dojdi tam na tu tiskovku, rychle potřebujeme do novin, aby si udělal tam rozhovor s tím politikem, nebo tady zaznamenal, co se děje na ministerstvu zdravotnictví. A často prostě se nestává, že by redakce fungovaly tak, jako že by řekli, hele, tady máme 10 lidí a 10 lidí nemusí, dejme tomu, měsíc nic dělat, nemusí odvádět žádnou práci jako viditelnou, okamžitou. To si dovolí prostě málo kdo. My jsme měli obrovský štěstí, zejména v Mladé frontě, dnes ještě nebabišovské, jak já říkám, že tam vznikla parta lidí, která tomuhle tomu řemeslu prostě hodně rozuměla, viděla, že to je velký potenciál a taky je to hrozně důležitá součást nějakého demokratického soužití vlastně v té nové společnosti. Před listopadem 89 tady tenhle ten typ žurnalistiky vůbec nebyl. My jsme se to neměli od koho učit. A já vlastně, když jsem do té žurnalistiky přišel, tak já byl nadšenej z filmu Všichni prezidentovi muži a miloval jsem Roberta Redforda a druhý herec, jak se jmenoval, kdo hrál, Woodwarda a Bernsteina z kauzy Nixona. A to bylo tak asi všechno vlastně. A my jsme jako idealisti nadšený. Byli jste idealisti, ale jak to teda přišlo, že jak přišly ty první velké kauzy, protože vy jste napsal několik článků, který měli radikální dopad na tu českou politickou scénu, po kterých odstupovali ministři, případně skoro padala vláda, tak co byla taková ta, když tady čtu zprava zleva, že jste to jako schytávali, tak jak to vlastně začalo? Co byla taková, když se podíváme ještě před tu nejprohnilejší část politiky po roce 2012, tak kdybychom se podívali do těch 90. let, začátku 0. let, co byly ty hlavní kauzy? No my jsme se vlastně v těch 90. letech to řemeslo vlastně učili. A my jsme vlastně byli vozený do těch redakcí a každý jsme dělali prostě nějaký buňce takzvaně. Jako já jsem byl třeba v politické buňce, kolegyně byla v kriminální buňce, protože tam se řešili hodně prostě vraždy nebo nedořešené případy nějaké a podobně. A ono to přišlo prostě s dobou a časem a ono vlastně je důležitý si uvědomit, v jaké atmosféře to vznikalo. Probíhala obrovská přeměna společnosti, nejenom politická, z totality na demokracii, ale taky ekonomická. To znamená, že transformace té společnosti se děla podle nových zákonů, nových vlastně pravidel hry, jak dostat ten státní majetek do soukromých rukou. Vymýšlely se ty metody privatizace, různý kuponový příjmy a podobně. A z toho vlastně vznikaly obrovský kauzy. Protože nevždy se všichni snažili chovat čestně a správně a dělali lumpárny. A v té době si myslím, že bohužel nefungoval ještě ten stát tak dobře, aby ty lumpárny zavčasu zjistil a dovedl k soudu třeba, aby se třeba ukázalo, tohle nedělejte. Takže se to nestávalo. A ti, kteří kradli a podváděli, tak se vlastně neměli čeho bát až příliš. Jo. Ono to je o tom, že vlastně někdo to připodobnil tomu, že tady vlastně v té době se zhasínalo, se zhasle světla a v přítmí nebo za oponou se dobře krade. Nebo dělají se ty lumpárny největší, protože na vás není vidět. No a my jsme vlastně jako novináři pochopili, že ano, státní úřad je policie, služby, státní zastupitelství, si jdou svojí cestou a svojí cestou budou fungovat a řešit ty kauzy. Ono to nebylo tak, že 100% kauz se nevyřešilo. Ono se vyřešilo, ale třeba jenom 50% a těch 50% nad nima se později zavřela voda. A my jsme si vlastně uvědomili, že potřebujeme v té společnosti umět rozsvícet ty světla. To znamená na tu oponu, kde se co děje, tak rozsvítit reflektory, to jediný umíme. Jako novináři. Protože když o něčem napíšete, tak rozsvítíte ty světlo na ten problém
A teď jako si představte, jako ve filmu najednou vidíte prostě, jak ten člověk, který se chtěl dostat k té zakázce nelegálně, anebo někoho podvíst a podobně, tak se zarazí a vlastně říká, já to nemůžu udělat, nebo nemůžu to dodělat, protože už je na mě příliš vidět, takže se stahuju z té scény. Tak já bych to takhle hezky pohádkově přirovnal k tomu, tu naší práci. A vy chcete určitě vidět nějaký konkrétní kauzy, že jo? Protože tady slyším, nebo znám ten obrat, že se prostě hold na chvilku zhasne a ono se to tady nějak, jak možná hovoří má panenko, že se to tady nějak jako přerozdělí. A vy jste teda jako novináři nasvěcovali ty reflektory. Já mám teďka konkrétně na mysli třeba, že už v roce 97 jste upozornil na to tajné konto ODS. Jak to tehdy bylo? A vlastně to byly takový ty prvotní balonky naší investigativní práce, protože nikdo tehdy netušil prostě nebo neřešil, že politická, byli jsme rádi, že tady vznikly nové politické strany, že z Občanského fóra, který byl takový vzedmutí z té polistopadové doby, se staly prostě takových dva klíčový subjekty, a to byl prostě ODS a pak ještě třeba Občanské hnutí anebo ODA, tak z toho vlastně se tvořila taková konzervativní pravicová vláda. A pak samostatně tady vznikla vlastně ČSSD. Ale těch prvních 5 let nebo prvních 8 let úplně nikdo příliš neřešil, z jakých zdrojů jsou financovány tyhle politické strany. A na to se vlastně člověk narazil, nebo novináři narazili, až když se začalo vyžadovat po politicích, aby odevzdávali do parlamentu nějaké transparentní zprávy o své činnosti, jak se to stávalo ve světě. Kdyby tohle jste chtěl hnedka v 91. roce, tak byste se toho nedomákl, protože to ještě skoro neexistovalo. Jo? Protože my jsme s tou demokracií, jak byla čerstvá, tak jsme si ty presní uměl jako zžívali. A nejenom novináři, ale všichni ostatní. A v 96. 7. roce už tak jako jste se mohl podívat do nějaké oficiální zprávy a kontrolovat to. A tehdy byla ta bohorovnost těch politiků byla taková, že oni si vlastně říkali, no tohle to je jenom, my napíšeme do výroční zprávy, že nás sponzorovali tady nějaký lidi, rozepíšeme tam nějaký dary, on to nikdo kontrolovat nebude. Tak to tam prostě hodili a vymýšleli si tam dost často i blbosti a čekali na to, že na to nikdo nepřijde. No a najednou prostě přišli zvídaví novináři a tohle jsem třeba nebyl konkrétně, ale někteří jiní kolegové z jiných médií, tak najednou vyhrabali, že zjistili, že v těch výročních zprávách tehdy konkrétně ODS figuruje nějaký dárce, který se jmenoval Lajos Bács z Maďarska, že dal nějaké sumy na tu dobu velké, několika milionové. A nebo jakýsi Rajiv Sinha z ostrova Mauritius. A všichni si s tím začali lámat hlavu, říkali, helejte, a to je zajímavý, co to je vlastně za lidi, proč sponzorují ODS v roce 96-97, několika, to byly třeba 3,5 milionu, 4 miliony korun a tak dále. Pak se zjistilo, že Rajiv Sinha neexistuje vůbec, že to je vymyšlené jméno, že akorát někdo v té hlavní kanceláři ODS, když hledal způsob, jak zaevidovat nějaké množství peněz, které někde získali, tak to nějak jako přiřadit. Takže vymysleli si jméno Rajiv Sinha z Mauricia. A jméno Lajos Bács, tak to existovalo, ale byl to už mrtvý člověk. Toho našli na hřbitově v Budapešti. Ne, že by ho v tu dobu někdo zabil, a to už byl dávno mrtvý člověk. Takže akorát někdo si vzpomněl nebo přišel možná s nějakou myšlenkou, hele, tadyhle na hřbitově leží nějaký mrtvoly, tak podle nich pojmenujeme nějaký sponzory. A zažehl se v podstatě největší skandál druhé poloviny 90. let s tím, jak vůbec fungovaly politické strany. A já jsem do toho přišel ve chvíli, kdy v rámci ODS začalo být obrovský pnutí. Kauza sponzorů, Sinha, Lajos Bács a nevysvětlený další dary tam, tak byl obrovský střet uvnitř té politické strany a začali se hádat a začali prostě řešit proboha, jak to tady financujeme, co se děje. A na politickém grémiu nejužším ODS se začalo řešit, no víte co, a to byla neveřejná informace, my máme jako trošku ještě jiný problém, tohle to je jenom drobná, to je drobný problém, který přišel, který se objevil. Máme problém, že máme prostě tajný konto a my občas jako si přihazujeme ty peníze z toho tajného konta, protože na to tajné konto přicházejí peníze od těch našich sponzorů, kteří nechtějí být příliš vidět. Já jsem se tuto informaci dozvěděl, že byla řečena právě na tom uzavřeném politickém grémiu ODS. A
ještě ten den, kdy jsem se to dozvěděl, nebo druhý den, pardon, jsem oběhl všechny členy toho politického grémia a konfrontoval jsem to s nimi. A dva z nich, dneska už to můžu říct, protože už je to po 20 letech jako promlčený a kteří to vlastně už dávno jako přiznali, tak byl to vlastně Ivan Pilip, který to potvrdil, a byl to zesnulý Jan Stráský. Tedy Ivan Pilip byl členem vlády, vlastně on byl v té době ministrem financí za ODS a KDU, myslím, že KDS, myslím, že on reprezentoval v rámci té koalice s ODS. A Jan Stráský byl ministrem zdravotnictví a byl členem prostě nejužšího vedení ODS. Tak mi to potvrdili. Ale nechtěli nikdy prostě, aby figurovali, teda nechtěli, aby figurovali rovnou prostě v tom článku. A já jsem přilítl do redakce, řekl jsem to šéfredaktorovi a on říkal, no tak pokud to máme takhle potvrzený a jsi si jistý, tak to napišme. Napsali jsme to, druhý den bylo další politické zemětřesení a vlastně se to tak otřáslo. To byl poslední střípek, který vyvolal obrovský skandal, který vyústil v podstatě pád Klausovy vlády a rozdělení, odštěpení vlastně ODSky na to zdravější křídlo těch, který pak později vytvořili Unii svobody na čele s Janem Rumlem nebo s Ivanem Pilipem, a na to jádro, které zůstalo s Václavem Klausem, a vlastně byli takoví ty konzervativci, kteří říkali, ne, my si to vyřešíme a už nám nehrabejte nikdo do nelegálního financování. To byl vlastně takový jako první velký jako úspěch té investigativní novinařiny, a nebylo to jenom o mně, to bych rád zdůraznil, protože pak na to bylo takový maso, kterým jsme se vlastně všichni tak nějak jako pohybovali a snažili jsme se v tom každý uspět, protože tam, kam jste hrábnul tehdy v té době, do financování ODS, tak tam prostě byl prostě zlatý poklad jako investigativní. Zlatý poklad tam asi byl. No, my se dneska budeme bavit primárně o Andreji Babišovi a ta moje otázka zní, co by vlastně o něm měl vědět každý Čech, ale než se na ní dostaneme, tak si myslím, že opravdu je důležitý se podívat i na tu minulost, protože nakonec sám Andrej Babiš tak i předhazuje těm tradičním stranám, vy jste mě zrodili, já jsem ta odpověď na to Palermo, co tady bylo předtím. A proto mi přijde podstatný třeba i pro lidi, kteří jsou mýho věku. Já jsem to nezažil vlastně, já to teďka načerpávám zpětně, jak to tehdy všechno bylo, abych právě pochopil i ten vzestup Andreje Babiše. A když teďka prostě postoupíme v čase dál, tak potom vlastně přišel čas opoziční smlouvy, kdy to byla prostě jako velmi temná éra spojení dvou vlastně hlavních rivalů, kdy se opravdu hodně zhaslo nad celou řadou oblastí a možná se kradlo ve velkém. Ale když teďka se posunu ještě o kousíček dál, teď jsme mluvili o ODS a tajném kontu ODS, ale potom přišla další velká kauza spojená s ČSSD. A mě by zajímalo, tam už jsme mluvili o tom, jak to bylo zprava, jak to bylo zleva, jak to bylo se Stanislavem Grossem. A tady už bych možná i poprosil, jestli byste to spojil právě třeba s rolí Andreje Babiše, protože ten taky nějak s tím Grossem byl spojen. Tak jak to tehdy bylo? Mikuláš, já bych možná jakoby volnou nohou překročil k odfinancování ODS k financování ČSSD. Protože vlastně tam je viditelná role Andreje Babiše. Aha. A my jsme na to vlastně, zase já jsem na to později přišel až s mnoha letým odstupem, ale vlastně celý se mi to pospojovalo, vlastně jsem to pak poprvé popsal vlastně v knize Boss Babiš. Šlo o to, že Andrej Babiš nikdy nebyl fanouškem ODS a nikdy s nima nebyl úplně tak jakoby za dobře. On měl vždycky dobré vztahy s jednotlivými politiky, ale neměl to jakoby s celou pravicovou vládou. A on byl hrozně šťastný, že přichází na scénu nová, jiná strana, levicovějšího charakteru. A to byla tehdy ČSSD na čele s Milošem Zemanem a s korunním princem ČSSD Stanislavem Grossem. Protože on vycítil tu svoji možnost, že on bude chtít se podílet na privatizaci některých velkých podniků, kterých hlavně se zemědělstvím spojené, nebo s petrochemií, a že potom bude rozhodovat už nová vláda, tentokrát sociálně demokratická. Tak on si je pojistil. My jsme to dlouhou dobu nevěděli, ale sociální demokracie na začátku v roce 97-8 potřebovala pomoc. A on nechal prostřednictvím své firmy Beltomate v Panamě poslat tehdy ČSSD pro svoji potřebu asi kolem přepočtu přes 5 milionů korun. Dneska to může někomu přijít jako málo, ale na tu dobu to byly velké peníze a pomohly sociální demokracii. A s nástupem Miloše Zemana do vlády a sociální demokracie najednou začínal růst Andrej Babiš z pozadí té biznisové linky. Najednou se zjevilo, že prostě jeho lidé
z jeho agrofertí kliky se dostávají do manažerských pozic polostátních podniků. Mm-hmm. Najednou se zjistilo, že jeho firmy se dostávají k velkým zakázkám státu, anebo příležitostem privatizovat některé podniky. A všichni jako říkali, že ten roste, jak to udělal. No nikdo tehdy, nikdo tehdy netušil, že to byl vlastně prazáklad obrovského klientelismu. Jako to, co on dneska v podstatě kritizuje. Aha. A s čím on vstoupil do toho politického kolbiště, že říkal konec korupce, konec klientelismu. On byl začátek toho. On s tím má vlastně velmi dobrou zkušenost. On byl vlastně hlavně, velmi dobře ví, o čem mluví. Přesně tak. On byl propagátor tohohle toho typu podnikání v podstatě. Zavázat si politika po tajmu, aby to nikdo neviděl, nejlépe prostě zahaleno tmou. Aha. Dáme si nějaký peníze, nějaký výhody, ale vy mi budete pomáhat pak v příště v těch zakázkách, kde prostě máte dosah jako stát, jako vláda. A to se dělo. A proto jsem vlastně říkal, že hezky to bude přemostěný tím financování té politické strany. A pak se samozřejmě došlo k vývoji, obrovskému vývoji. Okolo Miloše Zemana se utvořila parta lidí, kterou bych shrnul, zjednodušil, tu reprezentoval Miroslav Šlouf, jeho hlavní šéf poradce. Mm-hmm. A na něho byly navázaný různí podnikatelé z bývalé éry, ať už vexlácké, nebo i svazácké, nebo komunistické. Mm. A tam právě je role třeba Františka Mrázka, pozdějšího kmotra Podsvětí, který byl navázaný právě na toho Miroslava Šloufa. A dochází k tomu, že Andrej Babiš jako jeden z mála miliardářů v této zemi měl jedno velké neštěstí. Že on byl v odvětví biznisu, to znamená petrochemickém a potravinářském, ve kterém zároveň působili zlotřilí podnikatelé, řekl bych přímo mafiáni. Mm-hmm. A to zosobňoval zejména František Mrázek, Tomáš Bitr, anebo později třeba Radovan Krejčíř. Mm-hmm. A oni si tak vzájemně tak jako kradli zakázky, ať to byly prostě zakázky týkající se biopaliv, anebo obchodu s řepkou, anebo čímkoliv dalším. A vlastně ten Andrej Babiš se dostával do obrovského presu s tou klasickou mafií. Mm-hmm. A protože Mrázek měl dobré vztahy se Šloufem, tak našeptával Šloufovi a tím pádem i Miloši Zemanovi, aby dával víc ruce pryč od Andreje Babiše. A Andrej Babiš to vycítil, že mu nemusí kvést pšenka stále u sociální demokracie, tak se zaměřil na korunního prince ČSSD, na Stanislava Grosse. A v podstatě tam dochází k obrovskému souznění duší, já bych řekl, úplně pevnému klientelistickému vztahu. To bylo něco, co si myslím jako dneska s odstupem času, když to vyhodnotíte, tak Andrej Babiš a Stanislav Gross jedna osoba, bych v podstatě řekl. Andrej Babiš a Stanislav Gross jedna osoba. Jako pro mě to bude duo na život a na smrt. Protože Andrej Babiš moc dobře věděl, že on nemůže už sázet jenom na Miloše Zemana, který už třeba bude mít tu svoji premiérskou cestu za sebou, protože to bylo v průběhu let 98-2002 a všechno tehdy směřovalo už od roku 2000-2001 k tomu, že Miloš Zeman položí ten úřad jako premiéra, bude se chystat prezidentský úřad, na něco jiného. A tu příští generaci v té vládě povede jiná parta. A to byla právě parta Stanislava Grosse. A tam prostě sázel Andrej Babiš prostě na tu novou linku, na toho Stanislava Grosse. A mimochodem, on si ho vlastně jako tak trochu, já používám výraz a nestydím se za to. A dokonce jsem to Andrej Babišovi řekl právě jednou i do očí, že on pásl Stanislava Grosse. A já jsem o tom bytostně přesvědčen. Tak na to se hnedka podíváme. Ale než mi to dovysvětlíte, já bych tady zacitoval dva odstavce nebo tři z právě z knížky Voz Babiš, kterou moc doporučuju. A která se týká právě Františka Mrázka a která se týká i toho Stanislava Grosse. A vlastně to je spojený ještě možná dalším způsobem, na který se dostaneme. A tady se můžeme dočíst. A Babiš byl díky spojenectví se státními složkami pro konkurenty z polosvěta neporazitelný, což zjevně tušil i František Mrázek. Někdy v dubnu 2003 se svým známým svěřil, že, citace, Babiš je největší problém a dodal, je na čase rozpracovat Agrofert. A při osobních schůzkách pak k tomu ještě několikrát vybízel i policisty. Jenže k rozpracování Agrofertu nikdy nedošlo. Citace Mrázka, policie má na Babiše náboje, ale vypadá to, že chemický Ali, tak mu říkal, je asi neudělatelný.
Povzdychl si podle policejních dokumentů Mrázek v roce 2004, což se kryje vlastně i s premiérováním Stanislava Grosse, pokud se neplatu. A ještě jeden odstavec, který mi přijde velmi trefný. I Babiš musel občas sléknout kravatu a chodit v bahně. Jistě, Mrázek nebo Krejčíř si platili nájemné vrahy. Babiš na to šel jinak. Vodil si politiky, kteří mu zajišťovali krytí ze strany státního aparátu, z policie a z justice. Babiš měl v politice vždy své lidi a dovedně s nimi hýbal jako sloutkami. Přesně tak. Tak tady se chci zeptat na toho Stanislava Grosse, co to znamenalo, že si ho pásila, jak to souvisí s tím, že chemický Ali byl neudělatelný a že měl zřejmě i v těch bezpečnostních složkách nějaké krytí. Já bych tomu řekl toliko. Když děláte nějaké černoty, tak si tak jako říkáte, musím dát pozor na to, aby se mi za ty černoty nic nestalo, abych nešel do vězení, nebo aby se mi konkurence nepomstila, nebo aby to na mě neutáhli třeba jenom novináři. Musím mít bezpečnost zajištěnou. Čeho se nejvíc Andrej Babiš celou dobu bojí, tak je to, aby se nedostal do vězení. Mm-hmm. Mafiáni se třeba, ty echtóni mafiáni, tak se bojí ještě něco jiného. Mm-hmm. Ty se bojí vraždy, aby nebyli zabití. A on proto udělal všechno právě proto, že navázal velmi důvěrné vztahy se Stanislavem Grossem. Nutno říct, že Stanislav Gross byl od roku 2000 ministrem vnitra až do léta 2004, kdy převzal pak post premiéra, krátkou dobu, 3/4 roku byl premiérem. Za tu dobu, když byl ministrem vnitra, tak to byla vlastně ta éra, kdy Andrej Babiš si mohl být 100% jistý, že jemu se nic nestane. Proto vyhrával válku nad těmi kmotry, těmi skutečnými kmotry pod světí, protože když byl nějaký problém, tak Andrej Babiš přišel za Stanislavem Grossem a ten vydal pokyn, udělejte tadyhle, věnujte se této problematice. Jo, potřebujete prostředky, uděláme speciální tým, který se bude prostě věnovat tomu. A ono to na jednu stranu bylo dobře, protože bojovat proti mafiánům je správné. Ale bylo to vždycky motivovaný tím, nebo vždycky z velké míry, zejména tím, aby se pomohlo ne státu, ne morální očistě společnosti, ale Andreji Babišovi. A v tom já vidím ten problém toho klientelismu. A tady bych se možná zeptal, do té doby spadá, vy jste sám se s Andrejem Babišem několikrát osobně setkal, což mě přijde zajímavý, protože to je přece jenom jiná zkušenost, než za počítačem shromažďovat data. A týkalo se to právě i Stanislava Grosse, tak mohl byste popsat divákům a posluchačům, jaké bylo vaše první setkání s Andrejem Babišem, jaký na vás udělal dojem, jestli si na to dokážete vzpomenout? No, to bylo vlastně, myslím, někdy kolem roku 2004 nebo 2005, kdy já jsem narážel na jméno Andreje Babiše neustále. Já jsem nerozpracovával v úzovkách jako novinářsky postavu osobu Andreje Babiše. Já jsem rozplétal podsvětí. Já jsem rozplétal aktivity Františka Mrázka, Radovana Krejčíře a celou řady dalších. A vždycky jsem tam prostě narážel i na jméno Andreje Babiše a na jeho vztahy se Stanislavem Grossem. To bylo divné. Tak jsem si to jako sejfoval do hlavy, anebo jsem si jako řešil některé souvislosti, takže jsem potřeboval vědět, aha, tak se říká, že jste jednal s Grossem o kauze Unipetrol, proč to bylo, jaké tam máte angažmá a tak dále. Tak jsem ho potřeboval konfrontovat. A on mě tehdy poprvé přijal, on tehdy měl ještě sídlo firmy na Žižkově, v Rháčově ulici. A já jsem myslel, a už tehdy samozřejmě 2004, to už byl významný podnikatel s obrovským množstvím firem, tak jsem myslel, jako půjdu na zkusku s člověkem, který má nějaké jako fakt jako jak bych to řekl, jako skoro jako s diplomatem, který bude i tak mluvit. A já si prostě budu kochat tím, že mluvím konečně s miliardářem nějakým. No, to pro mě byl šok, protože já jsem přišel na zkusku a měl jsem pocit, že mluvím s člověkem ve 4. cenové kategorii, někde v restauraci. A to samozřejmě říkám teď, jako kdo bude, jenom tu atmosféru, jak to na mě působilo. On byl vulgární, sprostý, mluvil o lidech, který třeba, se kterými měl někdy dobré vztahy, někdy třeba méně, tak mluvil s takovým despektem, že až mi někdy prostě připadalo, že to nechci slyšet. A pamatuju si tedy, že jsem ho konfrontoval hlavně se Stanislavem Grossem.
On se hrozně rozčiloval nad tím, že Stanislava Grosse přivedla na cestí a do vážných problémů vlastně jeho manželka Šárka. Hmm. Tím, jaké vztahy měla v minulosti s nějakou Libuší Barkovou, která prostě byla spolumajitelkou budovy, kde byla, nebo majitelkou budovy, kde sídl nevěstěnec a tak dále. To byla vlastně všechno pravda. A vlastně ten Andrej Babiš postupem doby začal chápat, že on vsadil na korunního prince, na koně Stanislava Grosse a netušil, že to je riziková investice, že tam jsou tak, nějaký, že tam jsou ještě to je komplikovanější. Že to je napojení pomalu na organizovaný zločin a tak. A on si to uvědomil samozřejmě pozdě, ale dával mi to jako jasně najevo a mluvil teda hodně zprostě. A byl mi to nepříjemný. Já jsem odcházel. Jo, a samozřejmě se projevil tehdy u něj takový ten přesně ta jeho metoda práce. On si o každém zjišťoval velmi dobře nějaké informace. On když potřeboval získat nějaký podnik, tak si potřeba získat informace, jak ten podnik funguje, jaké má čísla, výkony, kdo ho vede, něco o lidech. A když ho chtěl získat, tak si našel slabé místo. U člověka nebo u té firmy. A využíval k tomu metodu pak takového brutálního nátlaku. To znamená, když chtěl tu firmu získat, tak začal prostě narážet na to, že ví o někom, že se choval nečestně, nemravně, nezákonně, tak, aby si dal pozor. Někdy se pak stávalo, že prostě přišel nějaký policejní tým nebo vyšetřovatel a obvinil toho člověka z nějakých činů, který se třeba později prokázali, že, nebo neukázali úplně právo jakoby za zákonné. Ale byl to vyvinutí nějakého tlaku, během kterého se ten člověk rozhodl, že tu firmu opustí nebo prodá, a Andrej Babiš měl jako jednoduchou práci. Proč tohle to vlastně říkám? Ta jeho metoda práce jako získávání kompromitujících materiálů nebo informací o své konkurenci byla pro něj cena. A to jeho využívání médií, já jsem to tehdy netušil, v jaké je to míře, ale on si, Andrej Babiš se je specialistou na osobní kontakty. On k tomu třeba, ke vztahům se s novináři nepoužíval nějakého tiskového mluvčího nebo nějakého svého dalšího spolupracovníka. On se stýkal s těma novinářema, ale i s dalšíma lidma, třeba z policejních složek nebo z tajných služeb sám osobně. A já jsem to pochopil ve chvíli, když jsem poprvé a pak i po druhý s ním hovořil, tak on mě na první schůzce vlastně začal podstrkovat zajímavý materiál, asi dvoustránkový, který pocházel ze zdrojů policie a vypovídal o fungování rozsáhlé té mafiánské struktury Františka Mrázka. On se potřeboval zbavit tohleto nepříjemného člověka, který prostě mu neustále bortil jeho sny v privatizaci, bortil jeho cesty prostě do té vysoké politiky, nabourával ten jeho systém, který on chtěl prostě dokončit. Tak on chtěl, aby byl hodně rozsvícen na toho člověka. Jak říkám, zdůraznuju, oprávněně, protože to byl opravdu mafián František Mrázek, ale ten Andrej Babiš najednou byl v situaci, kdy on, první, co mě napadlo, jsem si říkal, to je zajímavý, kde jste to vzal? Říkal, to vás nemá co zajímat, to prostě mám dobré informace, tečka, venujte se tomu. Já jsem si to říkal, to je zajímavý, já si to teda vezmu, ale v redakci okamžitě řeknu, že jste mi to dal vy. Já si to nebudu jako vykládat, takže já jsem k tomu přišel nějakou tajnou formou od nějakého policejního zdroje. Já to mám od vás. Beru to jenom jako nějaký základ toho, že něco vím. Ale v redakci nahlásím, že to mám od vás, protože vy si hrajete nějakou svoji hru. Tak on mi to chtěl zase vzít zpátky a já jsem říkal, no to, když jsme mi to dal, nashledanou. A při druhé příležitosti, když jsem se s ním hovořil, tak vlastně se zachoval úplně stejně, protože on se tehdy potřeboval zbavit asi mu nějak úplně nesloužil na 100% tehdejší minister zemědělství Petr Zgarba za sociální demokracii, tak najednou přinesl na schůzku zajímavé dokumenty, které svědčily o jeho angažmá v nějakém podvodu s pozemkama a nebo spekulativním obchodům s pozemky. A já jsem možná se řekl to samý. Říkám, dobře, je to zajímavé, zase je zvláštní, že to zase máte k dispozici. Ano, biznismen, jeho hražení se dostane k celé řadě zajímavých věcí, ale on to vždycky dovedně využíval. No a pak postupem doby, já jsem přišel do redakce, ty materiály jsem předal šéfovi, respektive ten rozhodl o tom, že se tomu budeme věnovat ve dvou liních. Já se budu věnovat tomu, aby jsme rozklíčovali, jaké angažmá a proč se těm pozemkům věnuje vlastně Andrej Babiš. A protože se to týkalo Prahy a středních Čech, tak to dáme kolegům v pražské redakci Mladé fronty Dnes a ty budou rozpitvávat vlastně ty souvislosti toho daného případu souvisejícího s Petrem Zgarbou.
No a než se tak stalo, asi za týden nebo za 10 dnů, se objevily ty informace někde jinde, vyvolali skandál a vyústil to vlastně vpád toho Petra z Garby. Mm-hmm. A já jsem vlastně na tomhle případu jako pochopil, že on dovedně pracuje vlastně nejenom s policajtama a s lidma z tajných služeb, ale i s novinářema. Ale nikdy jsem si vlastně nepřipouštěl, že by prostě to mohlo dojít až tak daleko, že on by koupil noviny jako tak tady v té době. To znamená, kdybych to měl nějak parafrázovat, na mě to vlastně působí tak, že už od těch 90. let Andrej Babiš, jestli v něčem možná vyniká, jestli v něčem mistr, tak je to tohleto síťování, to kontaktování lidí, kdy on postupně teda se uměl nakontaktovat na politiky, uměl se nakontaktovat na lidi z bezpečnostních složek, jak z policie, tak teda i možná z nějakých tajných služeb, uměl se nakontaktovat na novináře a velmi dovedně využíval informací, podstrkával správné informace správným lidem a jakoby se stále snažil. A my jsme tady mluvili o té metafoře nasvětlování, nasvětlovat ty větší lumpy. A on sám jakoby stále tím pádem zůstával v nějakém polostínu. Vypadalo, že on je vlastně ta světlá strana síly, když ukazuje na tu temnou stranu síly. A takhle to možná mohlo celá řada lidí vnímat, že vlastně ten Babiš je na té správné straně, že on není ten lump. Ano, přesně tak, je to tak. A vlastně tohleto ve velké míře se pak prokázalo v momentě, když sociální demokracie opustila na čas vládu. To znamená, oni vlastně od 98. roku byla 4 roky Zemanova vláda, pak nastoupila Špidlova a Grossova vláda a její konec byl s Paroubkem v roce 2006. A 2006-2007 nastoupila první po dlouhé době pravicová vláda Mirka Topolánka a tehdy Andrej Babiš pocítil velké nebezpečí a říkal si, to je průšvih, já nemám jako dosah na ODSku v takové míře. On měl velmi dobré kontakty s Ivanem Langrem, tehdejším ministrem vnitra, ale to bylo pro něj málo. A protože on potřeboval nejenom věci z bezpečnosti, ale věci i v ekonomické sféře a na vyšších úrovních, o které pak rozhoduje premiér. A Mirek Topolánek mu nebyl jako nakloněn. A tam vlastně došlo k tomu, že on začal Andrej Babiš využívat svého potenciálu takového toho šedýho kormidelníka v zákulisí k daleko větší obrátce, bych tak řekl. Jako, zatímco za vlády sociální demokracie to bylo jenom takový, jako já si vyřídím účty s mafiánama tamhle, tam pošleme ty policajty nebo tajnou službu, tamhle nějakého politika, když mi tady nějak vadí, tak si to vyřešíme takhle, že ho nasvětlíme nějakýma článkama v jiných novinách a tak dále. Tak tentokrát pak to bylo takový jako řízený, že najednou ta Topolánkova vláda se dostávala a taky samozřejmě oprávněně a právem, protože ani Topolánkova vláda nebo její ministři se nechovali čestně a byli to lotři. Ale Andrej Babiš dovedně využíval tu slabinu těch lidí a upozorňoval na to. Já si dokonce myslím, že za některými kauzami později známými, jako třeba přistihnutí Topolánkovy svity nejbližších spolupracovníků v Toskánsku na jachtách. Takže to svým způsobem byla taková akce, kterou sice koordinoval a řídil někdo jiný než Andrej Babiš. Mm-hmm. Andrej Babiš spovzdálí o ní věděl a minimálně to bylo v jeho zájmu, protože to nahlodávalo vlastně tu novou vládu a umenšovalo její vlastně nějaký budoucí vliv. Což se vlastně i stalo. Já si myslím, že Andrej Babiš sázel na to, že ta vláda se zanedlouho, vláda Mirka Topolánka, odkecá, že budou prostě problémy s ní spjatý a novináři ji rozežerou prostě na kousky nebo rozřežou na kousky ve finále. A bude to trvat třeba 3 nebo maximálně ty 4 roky. Ale Andrej Babiš nečekal, že druhá zákulisní velká klika hráčů, a to bych řekl, že to byly vlastně lidé napojení na ty špičky ODS, a my je známe pod takovým hezkým označením modří kmotři, a tam bychom mohli zařadit třeba lobbystu Romana Janouška, nebo Tomáše Hrdličku, nebo Ivo Rytika a další, tak ti vlastně jako dostali nápad, že ještě chtějí být u moci, ještě jim to bylo málo, ty 3-4 roky s Mirkem Topolánkem, tak vymysleli projekt Věcí veřejných vlastně. A já jsem přesvědčen o tom dodnes vlastně, nebo krátce na to, nebo až po 2 letech se nám to podařilo rozklíčovat, že vlastně projekt Věcí veřejných byl uměle vytvořený vlastně právě pražskýma kmotrama, aby dorovnali ten úpadek
té Topolánkovy éry z 30% na 20%, co dostali. A oni potřebovali přihodit těch 10% uměle nějakým novým projektem. To mě moc zajímá, protože teď už se vlastně dostáváme někam právě do roku 2010-2011 a k nástupu věcí veřejných. A myslím, že už se vlastně pomalinku začínáme dostávat do té nejprohnilejší doby. A tady si myslím, že je třeba, nebo byl bych rád, kdybyste tohle osvětlil blíž, protože si myslím, že to i blízce souvisí možná s tím, proč vlastně Andrej Babiš nakonec do té politiky šel, což je určitě jedna z těch otázek, který bych dneska rád si zodpověděl. Tak jak to bylo? Ono to vlastně hezky, jsem vstoupil do otázky, omlouvám se. Jak to bylo s věcmi veřejnými a ono, jak to hezky souvisí? No ono to vlastně už jenom časově. Když si vezmete, že vláda, ve které byly věci veřejné, byla kolem roku 2011-12 a najednou prostě v roce 2011 už jako... Vzniká ano 2011. Přesně. Naštvanej, nerudnej Andrej Babiš se rozhodl, že tak to teda ne v žádném případě, já už to prostě z ruky nepustím a já už nebudu využívat prostě prostředníky na ovlivňování další politické strany nebo na budování nového systému. On v té sociální demokracii mezi tím ztratil klíčové postavení. Aha. Stanislav Gross vlastně de facto opustil úplně tu vrcholek ty politické scény, byl zkompromitovaný jako politik, Miloš Zeman byl na Vysočině, tak nějak se připravoval na další, svoji etapu, ale ještě to nebylo prostě ono. A Andrej Babiš říkal, já už prostě nebudu investovat velké peníze do budování dalších vztahových věcí prostě v rámci těch tradičních politických stran. Já si prostě udělám své Jeho hodě. Investice vlastně propadly nebo už začaly být jako nevýnosní, najednou ustoupily do pozadí. A jak to souvisí s věcmi veřejnými? Jak to souvisí s Vítem Bártou? No, ono to nesouvisí přímo jako tak, jako že by... Prostě Andrej Babiš pochopil, že věci veřejný, ten projekt pražských kmotrů mu vlastně bodl kudlu do zad Andrej Babišovi. On se těšil na to, že v roce 2010 vystřídá Topolánkovu vládu zase sociální demokracie a aspoň jakž takž by to jako mohlo fungovat. Ale když zjistil, že ne, a když zjistil, co to je vlastně co se za nima skrývá, že to je vlastně prodloužená ruka těch kmotrů, tak začal bojovat proti pražským kmotrům tímto způsobem. Mm-hmm. A to vlastně zase vyústilo v to, že měl velmi dobré vztahy s některými důstojníky, Andrej Babiš měl dobré vztahy s důstojníky Útvar pro odhalování organizovaného zločinu, který pracovali pod Robertem Šlachtou. Nebudu říkat, že měl přímo vazby s Robertem Šlachtou, to by nebyla pravda. On na to měl Robert Šlachta, respektive Andrej Babiš na to měl jiné lidi z toho jeho okolí. A Andrej Babiš měl dokonalé informace, to je pravda. On je uměl dovedně získat a uměl je dovedně sdělit konkrétním lidem z toho útvaru. A ti lidé, protože měli dobré informace, co se ve společnosti děje, kdo si kde kupuje nějaký letadla, lodě a podobně, z těch nakradených peněz, tak oni šli správnou cestou. To, že se dneska v podstatě s odstupem času říká, že Šlachtova razie na úřadu vlády byla taková nepovedená akce. Já bych úplně neřekl, že to byla blamáž. Byla to blamáž z pohledu trestně právní dokazatelnosti některých konkrétních trestních činů, ale nebyla to blamáž z pohledu toho, že to byla trefa do černého. To bylo vlastně jakoby odhalení korupčních aktivit kolem Ivo Rettiga, kolem Romana Janouška a dalších lidí napojených na ty bosy pravicové politiky. A to hrozně vyhovovalo samozřejmě Andreji Babišovi. On se potřeboval zbavit té pravicové vlády. A vlastně de facto po zásahu na úřadu vlády týmu Roberta Šlachty vlastně skončila éra pravicové politiky. Mohl byste ale, Jaroslave, ještě pro lidi, kteří jsou staří jako já, respektive třeba ještě o 10 let mladší, kterým je dneska 20, vlastně přiblížit, v čem spočívala ta blamáž s věcmi veřejnými, jak se ukázalo, že to je politický projekt Vít Bárta jako superguru. Vy jste, pokud se nemýlím, u toho vlastně taky asistoval, když se, jak se vlastně zjistilo a vyšlo na světlo, co jsou věci veřejné zač. Tak to mě zajímá, jestli byste mohl vlastně charakterizovat tu stranu jako podnikatelský projekt, jestli to v něčem možná nemohla být pro Andreje Babiše i jako inspirace. To nevím, jestli to ten projekt Věci veřejné byla inspirace Andreje Babiše. A ono to tak dneska může vypadat samozřejmě. Ale já si myslím, že on by to udělal, i kdyby neexistovaly Věci veřejné. Nakonec. On by tu situaci vyřešil po svém přesně takhle. Ale když chcete přiblížit tu kauzu Věci veřejných, mimochodem, to byla snad jedna z mála věcí,
kde mě Andrej Babiš chválil ve své době. Mm-hmm. Já jsem dokonce na to upozornil v nějakém tweetu na sociálních sítích, kde Babiš teď se o mě otírá, že já jsem prostě novinář, který je zhrzený, že jsem odešel z Mafry a že jsem nic nedělal a všechno možný. Prostě, že jsem jenom anti-Babiš a podobně. Mm-hmm. A já mu říkám, ne, já jsem prostě novinář, který dělá 30 let jen svoji práci. Mm-hmm. A vždycky je ta práce novinářská hlavně o tom, že kontrolujete, kdo je u vlády. Kdo má tu největší podíl na té moci. V danou chvíli, když tam je ODS, tak kontrolujete lidi z ODS. Když tam je ČSSD, tak politiky sociální demokracie. Když tam jsou věci veřejné, zaměříte se na ně. Nemá cenu, abyste prostě, když vládne ČSSD, abyste se věnoval ze 100% prostě nějaké malé opoziční straně nebo neexistující jako formou, jako síle v té politické scény. To je nesmysl. A takhle vždycky my jsme fungovali. A myslím, že takhle funguje normálně žurnalistická scéna. Akorát, že ten, kdo se stává aktérem těch novinářských kauz pak, jako, a třeba Andrej Babiš, když byl pak později z vlády a podobně, tak to všechno, ta pozornost naše byla směřovaná k němu. A on si to vždycky jako dovedně marketingově zneužíval, takže říkal, vidíte, oni útočí proti mě, oni jsou skorumpovaní, to je ten polistopadový kartel všeho možného a tak dále. Nesmysl. Vemte si prostě, třeba když jsem tady sedím já, tak ale kdyby tady seděl jakýkoliv jiný novinář, tak s takovouhle tradicí těch 33 let prostě, vemte si rok 92, co jsem psal, komu jsem se věnoval, 96, 97, Miroslav Kalousek, který byl tehdy v náměstkem ministerstva obrany. Já jsem měl na starost v Mladé frontě dnes tehdy v 90. letech obranu. Ten mě nenáviděl prostě za to, jak jsme rozplejtali ty souvislosti. Padni komu padni. Přesně tak. Později vlastně ODS nebo v ČSSD. A v letech 2010-2012 priorita byla, podívej se, Jardo, v redakci jsem dostal úkol na ty věci veřejné. To je taková zvláštní strana. Prostě přišel Radek Jon, známý televizní moderátor pořadu ještě investigativního z televize Nova. Obklopili se mladýma lidma, respektive i dívkama, který se dávali na odiv, jak vypadají i v plavkách, na předvolbních billboardech. Tak všichni jako věřili, že přichází nová éra, prostě nová mladá krev. Bylo to spojené s takovou únavou právě z těch kaus, jakože dinosauři staří, samá korupce. Ano, tedy. Ano. Oni přišli s tím heslem, vlastně konec dinosaurů. Konec dinosaurů. Že je chtějí vymíst. A jediný jako je záchytný bod, který nám říkal, jako hele, to je nějaký divný, tak byl právě Vít Bárta. A Vít Bárta byl vlastně majitelem bezpečnostní agentury ABL. A on byl vždycky tak jako strkal před sebe toho Radka Jona. To byl tvář prostě věcí veřejných. A on byl vždycky jako druhý, třetí v řadě. Z začátku dokonce se k tomu nehlásil, úplně jako, ne, já jsem jenom jako sponzor, anebo jen tak radím. Pak později, prostě, když už jako dostali nějaký volební výsledek, tak jako jo, já možná půjdu do vlády, ale určitě nebudu dělat rezort vnitra, protože to by bylo prostě střet zájmu. Já mám bezpečnostní agenturu. Tak si sedl na ministerstvo dopravy a stal se z něho vicepremiér vlastně. No, byla to taková zvláštní doba, kdy jsme vlastně začali online vlastně rozpracovávat, kdo jsou věci veřejné. A mně se teda povedlo vlastně s mým týmem lidí anebo s mým jako pomocí kolegů v redakci tehdy ještě nebabišovské Mladé fronty, dnes vlastně husarský kousek, že jsme během roku vlastně zjistili, jako, co to je za strukturu, která vlastně, jaký je výsledek. Zjistili jsme, že to je prostě uměle vytvořená strana s navázáním Víta Bárty na modrý kmotry. Tečka. Která měla etický kodex. A ještě k tomu měla etický kodex oddělení. Co byl etický kodex věcí veřejných? No, oni tam byli samozřejmě zajímavé věci, jak se mají chovat politici, aby nebyli trestně stíhatelní, ale zároveň tam prostě jako otevřeně třeba napsali i to, že prostě že když budou domlouvat, nebo ty konkrétní politici věcí veřejných budou u nějakých komisích anebo nějakých výborech, které budou rozhodovat o nějakých zakázkách, tak vlastně 10% nebo nějaký procenta z těch zakázek se bude odlejvat vlastně do takové nějaké společné kasy, ze které budou financovány věci veřejné do budoucnosti a podobně. Byla to vlastně taková nějaká jakoby korupce na ruby, prostě takový zvláštní přístup. Celá tato vlastně aféra kolem věcí veřejných mi přišla jako, že to je snad jako sen, jako ve kterém jsme se nějak dostali a chtěl jsem, aby to rychle skončilo a chtěl jsem zase se vrátit jako na zem, jako říkat, to je
pojďte, ať tady jsou ty politici zase normálně. Sice oni budou jako různě jako vystekovat růžky a dělat jako lotroviny a nikdo se nechová jako 100% mravně jako z té ekipy těch 30 hlavních klíčových politiků daný politický strany. Vždycky se tam najde jeden, dva, tři, který dělají nějaký prasárničky s prominutím. Ale bude fungovat ta parlamentní demokracie. Budou fungovat prostě novináři, kteří na to budou upozorňovat. A v rámci třeba volebního úsilí pak jako lidi budou kroužkovat a říkat, hele, ale o tomhle tom politikovi nám se to nezdá. Psali novináři, že se choval nečestně, neuměl to vysvětlit, my ho vykroužkujeme. Byla to taková atmosféra, do které bych rád, aby se vrátila ta politika vlastně. Ale pak přišel Andrej Babiš. A to bylo něco, co prostě to bylo obrovský zlom. On vstoupil do té politiky tak dramaticky a razantně, přesně jak jste nastínil, jak jste řekl správně, vyšel z toho stínu, ve kterém celou dobu byl a vlastně říkal, vidíte, to všechno oni, ty zlí, skorumpovaní tradiční politici, ty tady dělali hrůzy, pěs, já jsem čistý, já jsem se ničeho nedopustil. Přitom on byl vlastně ještě mnohem horší, protože to dělal všechno zákulisí a vlastně jako nikdo dnes neví, jestli korumpoval ve velkým, v malým, nebo co bylo za tím jeho vztahem se Stanislavem Grossem přesně, jestli tam lítali nějaký částky nebo nelítali prostě, protože to bylo v zákulisí, nebylo na to vidět. A on pak vystoupil a řekl, já jsem anděl. Já jsem... Tak my se za chvíličku podíváme na vystupování Andreje Babiše z toho stínu na to pódium, do světla těch reflektorů. Já jsem tu inspiraci u Víta Bárty právě myslel, takže si dovedu představit, že zuřící Andrej Babiš, teda odstavený od těch různých penězovodů a aktuálních politiků u vlády, se dívá na toho Víta Bártu jako takovýho amatéra, který vlastně proti němu má mnění, který je vlastně směšný a hraje si tady na někoho, kdo má vztahy v bezpečnostních složkách. A Babiš si říkal, no tak jestli Bárta, takový amatér, dokáže udělat 10% a být ve vládě, no tak to by bylo, aby já. Jsem jim to jako neukázal, nenatřel a nedokázal jsem z toho vyždívat mnohem víc já se svýma kontaktama. Že tam možná cítím i určitou jako potřebu, já vám ukážu. Jo? Je hodně, asi je zajímavá otázka, co všechno jsou ty motivy, proč Babiš do té politiky šel. Dobře, tak na to vám zkusím jako odpovědět nějakou jednoduchou analýzou. Já jsem si ještě uvědomil jednu věc. Já nevím, jak to tady technicky je možné, ale já tady pustím na vás záznam z roku 2011, když byl Babiš v Otázkách Václava Moravce a on tam tehdy vlastně spopularizoval moji knihu Superguru Bárta, kterou jsem napsal vlastně o té aféře. Jak jsem na začátku říkal, že vlastně to byla jedna z mála kauz, kdy mě chválil v té době, protože v němu to vyhovovalo a on si jako myslel, že my budeme jako pro něho dělat, pro něho psát. Nesmysl, my jsme prostě kontrolovali tu moc a já jsem si tak v duchu jako říkal, no až přijdete k moci, vy, no tak vy nás budete samozřejmě zase považovat za lotry. A on tehdy prostě krásně, já nevím, jestli to bude slyšet. Můžu to doříct, pan Kmenta napsal Superguru Bárta. ABL šmírovalo politik, Topolánka s Dalíkem, Klausové lidi, mě s Pecinou. No výborně, takže první promotér. Tady vašich knih. Takže to chci jen jako zdůraznit, že to byl vrchol kauzy Věci veřejné. Andrej Babiš v televizi ukazoval moji knížku a říkal, vidíte, Kmenta má pravdu, tleskejte mu za jeho práci. Teď střih, přišel do vlády k moci a říká, ty novináři, co o mě píšou špatně, to jsou lumpové, oni to nedělají dobře, skorumpovaný. Na to se hnedka dostaneme, protože kauza převzetí médií mě zajímá. Ale než se podíváme na to pódium s Andrejem Babišem do roku 2013, kdy on vlastně vstupuje s velkou parádou té politiky, tak aby právě nám nezůstalo v tom polostínu tak jako vězet. Pojďme se ještě prosím podívat. My jsme si řekli, co Babiš dělal v 90. letech, co dělal v nutých letech, jak budoval vztahy s politiky, s bezpečnostními složkami. Ale když to téma je, co by měl vědět o Andreji Babišovi každý Čech? Já bych přece se vás ještě zeptal předtím, co my vlastně víme o Andreji Babišovi před rokem 89. My známe z nějakého jeho oficiálního životopisu takový ty barvotiskové pohádky, jak zastupoval státní zájmy, bránil někde v zahraničí. Ale jak to vlastně s Andrejem Babišem bylo? Co se o tom dá říct? No tak jako, já myslím, že tady se nemusíme jako dlouhosáhle investigovat. No. Tady lze říct jenom prostě konkrétní fakta. Andrej Babiš byl synem jako vlivného politického reprezentanta, ne vysoce postaveného, ale prostě komunistického kádra prostě v té době pana Babiše, který měl dveře otevřené
kde se dalo, zejména v zahraničním obchodu, cestoval prostě do zahraničí, Andrej Babiš s ním ve Švýcarsku a podobně. A Andrej Babiš pak po studiích dostal pozici nebo místo ve slovenském Petrimexu, což byl podnik zahraničního obchodu, a tím pádem měl větší příležitost se dostávat k biznisu. A v roce 86, myslím, dostal příležitost, aby odcestoval jako obchodní delegát do Maroka pro státní podnik Petrimex, respektive i pro jiné další české, československé podniky. A on vlastně jakoby podnikal, jak bych řekl, že Andrej Babiš byl průkopníkem podnikání v době komunismu, protože byl v zahraničí jako obchodní delegát a tam si samozřejmě navazoval už svoje soukromé aktivity, nedělal jenom pro stát, že by zařizoval smlouvu o dodávkách průmyslových hnojiv prostě někam do Československa, ale vlastně zakládal si tam do budoucna nějaké dobré vztahy pro nějaké své budoucí podnikání. Já si myslím, že vlastně v tomhletom úhlu pohledu je Andrej Babiš vlastně pro mě, z mýho pohledu, je vlastně reprezentantem normalizace. On vlastně na té době těžil. Zatímco vlastně řada dalších, ať to byli disidenti nebo lidé, kteří neměli úplně, kteří měli jiné názory na tu totalitu, tak prostě trpěli. Tak on si v klidu vlastně jako užíval, jako v podstatě. Já neříkám, že to je něco jako úplně jako šmahem špatně, protože v takové situaci se ocitla prostě většina lidí, protože hold takový byl režim za nějaký protesty nebo hlasní představování nějakého jiného názoru sešlo do vězení, tak řada lidí ohnula hřbet anebo prostě neřešila tu politiku nebo se nehlásila k nějakým mravním principům a radši prostě strpěli u moci komunisty a říkali, dejte nám pokoj. Andrej Babiš na tom ještě vydělával. To je zajímavé, jsem ještě neslyšel, že by to někdo takhle pojmenoval, že Andrej Babiš podnikal už před rokem 89 v podstatě. Dokázal už za éry socialismu tak nějak využívat dovedně těch možností, které ta doba nabízela. Já bych to takhle jakoby si nemohl dovolit říct, ale mně se poštěstilo v rámci pátrání pro časopis Reportéra, pro moje knížky vlastně mluvit s jedním z jeho nejbližších spolupracovníků. Chtěl zeptat, protože tohle mě přijde a to bych jako chtěl, abyste řekl, to se opravdu málo ví. Ono to souvisí s tím, že jak Babiš skoupil ta média s tím obrovským dosahem, tak i když dneska média jako Reportér přijdou s něčím, co by jinak bylo opravdu šokující informace, tak se to dozví menšina lidí. A málo kdo, možná i z posluchačů třeba ví, že jste právě přišel s tím, že Andrej Babiš už před rokem 89 měl diplomatický pas a vozil si peníze v tajném kofříku do konta v Lichtenštejnsku. Jak to bylo s kontem v Lichtenštejnsku? Jak jste to zjistili? Je to jednoduchý. Mně se podařilo u vozovka rozvázet jazyk jeho nejbližšímu spolupracovníkovi, který se jmenuje Lubomír Šidala. A to byli jako bratři v triku. V té době, v roce 86, 87, oni spolu byli za Petrimex v Maroku. A oni se znali jako osobně, jako rodiny. A věděli o sobě hodně. Šidala byl takový zkušenější, takže on ho zasvěcoval do těch tajů toho zahraničního podnikání. Andrej Babiš prý všude chodil prostě s tuškou a papírem a všechno si zapisoval. Dokonce si pamatuju vyprávěl jako vtipnou historku, že Šidala říkal, no jednou jsme se sešli v tom Maroku v nějaké sauně, kde byli v sauně, ještě s nějakýma dalšíma pohlavárama nebo biznismenama a všichni tam šli vlastně nahatý, že jo, a nic v ruce. A jediný Andrej Babiš přišel do té sauny a měl tušku a papír, jo, prostě, že prý si zase zapisoval sbíral informace. Sauně. A motivace, proč mi to pak byl ochoten po mnoha letech vlastně říct. Oni se rozešli lidsky biznisově v polovině 90. let a dokonce pak jako až tak šíleně, že to jsem vlastně taky popsal tu historku, že Lubomír Šidala popsal, že se rozešli ve zlem. Můžu to přečíst, já jsem našel, mně to přijde opravdu jako kouzelná pasáž. Jo, my se dostaneme ještě k tomu kontu v Lichtenštejnsku, no. Ale tohle si myslím, že jestli, totiž tohle pochází z asi oblíbeného článku, který jste napsal, se jmenuje Horké kaštany Andreje Babiše, to teda můžu všem doporučit, o té éře před rokem 89 Babiš v Maroku. Ale tahle ta scénka je teda opravdu pikantní, tak já ji přečtu, ať to jako vyzní. Takže Jaroslav Kmenta v knize Babišovo Palermo 1 na straně 279 popisuje,
popisuje tu schůzku Lubomíra Šidely s Andrejem Babišem, kterou mu popsal. K narovnání mezi Babišem a Šidelou mělo dojít někdy po roce 2002. Šidela si přesné datum důležité schůzky, kdy se mělo vše vyjasnit, z hlavy nevybavil. Nicméně historka, kterou vyprávěl, ukazuje, že Babiš před minulostí těžko uteče. I když utíkat prý umí, nebo minimálně uměl. Tady je Šidelova poslední vzpomínka. Dohodli jsme se s Andrejem, že ke mně přijde na návštěvu do Francie a že vše konečně vyřešíme. Já jsem ten den dopoledne dělal na zahradě, to mám rád. Člověk se u toho odreaguje. Tak jsem měl kolem domu a na terase poházený vercajk. Andrej pak dorazil a sedli jsme si spolu na terase. A on mi povídá. Tak jak to uděláme? Jak jsi se rozhodl? Víš, mluvil jsem s Tonem Rakickým a on mi říkal, mimochodem Antonín Rakický nedávno zemřel, Anton Rakický, a on mi říkal, že on na tvé vyplacení žádné peníze nemá, abych tě tedy vyplatil já. Ale jak se tak koukám na ten tvůj palác tady, co jsi vybudoval, tak vlastně nevidím důvod, proč bych tě měl vyplatit, když máš takový palác. To Andrej neměl říkat. Jsem dost vznětlivý. Takže jakmile to dořekl, vyskočil jsem a popadl první věc, co mi přišla do ruky. Byla to násada z krumpáče, kterou jsem si tam odložil během zahradičení. A on, jak viděl, že je zle, tak se nerozpakoval a rozběhl se ven. Běžel přes alej až k bráně. Jenže on má kokot, dlouhé nohy, hrál tenis, tak měl kondičku. A tak mi utíkal. Byl rychlejší, fakt běžel rychle. On běžel jako o život. Já už jsem pak viděl, že ho nedoběhnu a chtěl to vzdát. Ale jakmile se dostal k bráně, tak ji musel přeskočit, protože byla zamčená. Jenže já mám na bráně špičaté ostny. On se snažil bránu přeskočit, ale když se chtěl přehoupnout na druhou stranu, tak se na tom jednom ostnu zachytil bundou, nebo co to měl tehdy na sobě, a zůstal tam chvíli viset. Tak jsem chytil pevně tu násadu a jebol jsem do něho, cez chrbát to dostal. A pak se z toho ostnu odtrhla a už se na ně nemohl. On na mě za branou začal křičet. To ti jednou vrátím, ty kokot. Jenže já na ní v tom rozčilení volal. Jdi do... Ty kokot, jestli tě ještě jednou uvidím, tak tě zabiju. Ty mě nebudeš vyčítat, že jsem si postavil palác za své vlastní vydělané peníze. Moje žena byla uvnitř a přišla na terasu a ptala se, kdo si dá kávu. Tak jí říkám, nikdo, Andrej už je v pi. A to bylo naše poslední setkání. Od té doby jsme se neviděli a možná je to dobře. A mně se líbí tenhle dovětek. Andreje jsem měl neskutečně moc rád. A taky jeho ženu a rodinu. Zažili jsme spolu neuvěřitelné věci. Sami i s rodinami. I sranda s ním někdy byla. Ale pak to zkazil a zničil, řekl Šidela. Když jsem od něho odcházel, říkal jsem si, že kdyby měl tenhle chlap indiánské jméno, bylo by jasné. Ten, který praštil Babiše násadou od krumpáče. A Babiš by měl taky indiánské jméno. Ten, který se snaží utéct před svou minulostí, ale neuteče. Přesně tak. Tohle mi přijde opravdu mimořádná historka. Jestli bych teďka mohl poprosit, protože tenhle podcast vyjde ještě před volbama, a my asi všichni víme, že Andrej Babiš odmítl účast ve všech debatách, kromě TV Nova. Tak já bych chtěl poprosit, aby někdo v TV Nova zařídil, že se Andrej Babišovi položí dotaz na jeho vztahy s Lubomírem Šidelou a na to, jak to tehdy bylo s jeho přeskakováním branky, protože pro mě ten obraz, jak on tam visí a dostane cez chrbát, je kouzelný. A myslím, že tohle by se mělo Andrej Babišovi připomínat, protože on se před tou minulostí stále snaží utéct. No tak on mně připadá, že on jako prochází každoroční lobotomii, nějakou vlastní jako autolobotomii, protože on to špatný, co zažil a co udělal, tak mi připadá, že si to normálně odstřihne z té hlavy. Protože on tak pak působí, jako cože, já vůbec nevím, o čem to mluvíte. A když on, já jsem se ho jednou zeptal, respektive moje kolegyně, kterou jsem poslal za ním, tak se zeptala a Šídala, ježíš, ne, to je nesmysl, blbost. To se nepřipustí, aspoň jako trošičku. Jako říká, jo, to se stalo, omlouvám se, bylo to prostě... Žádnou chybu nikdy neudělal. Nepřiznal. Nic takového se nestalo, neproběhlo. A jak to bylo s tím kontem? No, musíme to brát jako, že to je tvrzení, které je velmi vážné, protože ho říká aktér toho dění. A pan Šídala právě jako vypráví, že oni už na přelomu roku 89-90 věděli, že potřebují prostě si dělat svůj biznis, nejenom pro ten stát, a že si našetřené peníze, a nejenom našetřené, ale z těch provizí, které byly samozřejmě nelegální. Z těch brigád a zmíchání betonu a se sbírání tedy svých míčků. No. Tak si uloží někde, kde to bude mít prostě smysl a kde jim na to nikdo nepřijde za prvé a za druhé, kde se to bude hodnotit dobře. Takže odjeli několikrát do Vaduzu,
tam si v jedné bance zařídili nebo založili vlastně konto a uložili si tam první peníze a pak si tam ukládali zřejmě další. A ta historka vlastně Šidely, očitýho svědka, který s ním cestoval do toho Vadusu, vlastně je vlastně klíčovým. Já bych byl, ona je to samozřejmě dneska už promlčený, on se to nedá trestně právně vlastně odevřít. Po 20 letech jsou takovýhle trestní činy, nebo respektive už mnohem dřív, jako takovýhle činy vlastně promlčené. Ale já bych jako policie tak tohle beru jako důkaz. Jako jeden z důležitých důkazů očitý svědectví člověka, který byl přitom. A tady máte vlastně, musíte se jako dát do souvislosti. Kdyby Andrej Babiš byl podnikatel, který si dělá tak nějak jako svoje kšefty a táme v zákulisí se snaží dostat nějaký zakázce a někdy se dostane, někdy ne, tak mi to je vlastně tak nějak jako šumafu, prostě jako, ať si to dělal, nebo, a jestli na něj ta spravedlnost prostě nedošáhne, no tak je to problém státu, že nedokázal prostě něco někde ozřejmit. Ale pro boha, tenhle ten člověk je v politice. Dostal se do ní v roce 2011 a přišel do ní s tím, že on je čistý, že on je ten nejlepší a on upozorňuje na to, že všichni, co byli před ním, se chovali hrozně hnusně a že on jediný má půvár na to prostě říkat, co je dobře a co je špatně. A teď najednou zjistíte, že člověk, který jako na ministerstvu financí bojuje proti nelegálnímu odvodům nebo respektive černotám, utahuje opasky všem podnikatelům EET a podobně. A najednou si toho člověka jako zjistíte, tak on si zakládal konto ve Vaduzu a ukládal si tam zřejmě černé peníze. To, když si dáte do souvislosti, tak tomu člověkovi nemůžete věřit. Ztrácíte prostě víru v toho člověka, v toho politika. Křišťálově čistá minulost Andreje Babiše. A tím se dostáváme k další důležitý otázce. A teď jsme se bavili o minulosti Andreje Babiše před rokem 89. Já bych... A vy jste asi, Mikuláš, jak jsi chtěl ještě zmínit to jeho spolupráci se státní bezpečností, ne? Možná. Já bych na tom tak jako nebazíroval, mně to přijde závažný, ale vlastně jako, co se o tom dá Víte, říct? Víte, ono je to v podstatě jednoduchý. Jo. Andrej Babiš byl registrován jako agent státní bezpečnosti. Jako desítky, nebo respektive stovky dalších lidí. A i přesně v těch intencích toho, že v těch záznamech dochovaných tam nejsou v některých případech podpisy těch lidí. Ono to bylo založené na tom, že ten důstojník státní bezpečnosti, který vyšel v kontakt s nějakým člověkem, tak řekl, souhlasíte s tím, že budete s náma spolupracovat. On mu to odkejval, ani nemusel nic podepisovat a jelo se podle jeho not. A on to mnohokrát přiznal, že prostě on měl ty kontakty se státní bezpečností a vždycky říkal, ale já to dělal, protože jsem chtěl jenom upozornit na zlořádoviny. Pomáhat nebo, a chránit. A nebo pomáhat státu, aby odebíral nějaký zboží zahraničí takový, aby to nešlo na ekonomický úkor Československa. Ale byl s ním v kontaktu. Byl spolupracovníkem státní bezpečnosti. On, když pak se rozhodl jít do politiky, on udělal geniální tah. A ten spočíval v tom, že on věděl, že jedna z věcí, která by mu mohla znepříjemňovat politický život, tak je právě ta minulost i se státní bezpečností. A on okamžitě v té době začal žalovat různé instituce, zejména na Slovensku, protože ty archivy spadající pod tu odnož toho Petrimexu a tak dále, tak jsou na Slovensku. Tak jako vytvořil tlak na to, že podívejte, já se soudím, takže vůbec neříkejte, že jsem spolupracoval, ještě to není dořešené. A vlastně setrvával na tom, že vlastně neříkejte o mě, že jsem agent, já se s nima soudím. Tak to je jedna taková jakoby... Jeden trik, který on se k tím přišel. A pak druhý trik, to byl zajímavý, on se začal obklopovat na začátku z té své politické kariéry lidmi, kteří měli blízko trochu disentu. A mě úplně s obrovským překvapením a šokem jsem se dozvěděl, že vlastně tehdy do jeho řad vstoupil velmi významný právník Milan Hulík, který zastupoval za socialismu vlastně některé disidenty prostě a byl to fakt jakoby bojovník, jako který na vlastní zodpovědnost a na svý triko vlastně pomáhal těm lidem z těch největších problémů, který měli se státem, respektive se státní bezpečností, tak on si ho vlastně tak nějak dovedně zavázal, slíbil mu všechno možné. Já to říkám proto, že v jedné té knize, vlastně v mých textech vlastně jsem konfrontoval pana Hulíka, musím teda smeknout před ním, protože on si uvědomil tu chybu, kterou udělal a přiznal se k ní, vlastně říkal, jo, já jsem byl blbec, že jsem do toho šel a omlouvám se za to.
že šel do toho s tím Babišem v málo roce 2011. Málo kdo má takovou sebereflexi, přesně aby tak. Tohle byl schopen přiznat. Protože on Andrej Babiš to s lidma umí, jako opravdu to jako všechna čest, to, nebo všechna nečest, to on jako, on dovedně manipuluje a on si myslím, že dovedně manipuloval i s panem Holíkem a s mnoha dalšími. No, navíc to ukazuje, že se mu podařilo na tom začátku samotným zůstávat v tom polostínu, působit jako, že on teda jde tu politiku ozdravit a ty lidi o něm vlastně vůbec nevěděli. To, co začalo vyplouvat, tak poučení mohli leccos tušit a vědět, ale běžní lidi netušili možná, kde Andrej Babiš začal. On se dokázal skutečně asi nějakými charizmatem a různými sliby a zavázat. A já, jestli se nepletu, tak i v té knize nebo v tom článku uvádíte, že ale co se týče toho agentství, tak přímo tomu Lubomíru Šidalovi potvrdil, že byl agent. Ano, Šidalo to říkal, jako jo, já jsem se na to ptal v 90. roce, protože začaly vycházet nějaké informace. Ještě ty neoficiální, jako v Cibulkovi seznamy takzvaně. On říkal, jo, musel jsem, jinak bych se nedostal do ciziny. Prostě to byla taková dohoda, musel jsem spolupracovat. A jedna věc je Babišovo agentství STB a druhá pro mě možná závažnější je právě to, že se k tomu nikdy nedokázal postavit čelem, nikdy nedokázal přiznat barvu, nikdy se nedokázal omluvit, neexistuje, nikdy neudělal nic špatně. To mě vlastně je velmi varovný, že tam je naprostá absence sebereflexe. Ale my se tím dostáváme teďka, pojďme zase postupit časově dál. Já přečtu, že se dostáváme na začátek 90. let. A dostáváme se k druhé důležité otázce, u které mě osobně opravdu šokuje, že se vlastně o ní nemluví třeba teď v té prezidentské kampani. Protože Andrej Babiš sám sebe prezentuje jako self-made mana, jako miliardáře, který poctivou prací se vypracoval. Ale když se podíváme na to, jak on vlastně zbohatnul, jak Babiš k majetku přišel, tak zjistíme, že to zdaleka nebylo tak v rukavičkách a tak křišťálově čisté. A já bych, abych to zasadil i do té dobové éry, tak bych tady přečet zase odstavec z knihy Boss Babiš, která je právě o privatizační éře, kde Jaroslav Kmenta píše na straně 187. Taky si myslím, že privatizační éra byla nutná etapa vývoje, kterou jsme si bohužel museli projít i s chybami, jež se staly. Protože komunismus to tu vše na 40 let uzavřel do nesvobodné a totalitní podoby, kde morálka a zákony ztratily svůj význam. No a pak se začalo svobodně dýchat a privatizovat. A kdo se nejrychleji a nejdravěji dostával k majetku? Kdo dostával úvěry? Kdo s tím nakládal, jak nakládal? Kdo korumpoval politiky a ohýbal si jejich pomocí zákony? Byli to bývalí vexláci, někdejší agenti a důstojníci STB, nomenklaturní kádry bývalé KSČ a s nimi také bezskrupulózní podnikatelé nové doby, kterým bylo jedno, co po nich zbude. Jak zbohatnul Andrej Babiš? Jak se řadový nákupčí z státního podniku Petrimex stane miliardářem? Já pokusím to říct jako zjednodušeně a doufám, že se nedopustím nějakého fopa, nebo že nějakého faktického fopa. On v Petrimexu v Maroku uzavíral obchody, které se týkaly zejména průmyslových hnojiv. Andrej Babiš byl vlastně specialistou na hnojiva. Ono je to Agrofert, vlastně to je jako zemědělství a hnojiva. Tak vlastně on na tom vyrostl. A on věděl, že v České republice je prostě vlajková loď tohoto biznisu, je Lovosická Lovochemie, podnik, který tehdy v 90. letech patřil státu. A on, jak obchodoval s tím Letkem a s těma průmyslovými hnojivy, tak vždycky jako měl velmi důvěrné, dobré vztahy s Lovochemí. A jednoho dne, on si myslel, já jsem přesvědčen o tom, že on od samého začátku si tak jako v hlavě jako formuloval, že až vyroste, až bude mít možnost, ještě, až bude mít ještě větší finanční zázemí, že ten podnik bude jednou jeho. Jenže oni ho na začátku v roce 95-6 předběhli jiní podnikatelé, kteří to byli ve spojení s nějakým německým Baxem, s nějakou firmou, tak oni zareagovali velmi rychle, půjčili si velkou sumu peněz a myslím, že to bylo v celkovém součtu 500 000 000 korun v té době a koupili od vlády, tehdy vlastně od státu na základě rozhodnutí vlády, většinový podíl v Lovosické Lovochemie. Ale přes firmu Proferta. A Andrej Babiš vlastně nějak potom šel tvrdě a nechtěl, aby to dopadlo tak, že on z toho vzejde vlastně jenom jako obchodníček, který stojí opodál. Takže půjde tvrdě potom, aby měli problémy. Oni měli ty majitelé, z toho pak jsou pak nějaké problémy. Dostalo to
A teď to fakt hodně zjednodušuju do situace, že Andrej přišel a řekl, já ty problémy vyřeším a když mi zaručíte, že mi dáte nějaký podíl v té firmě, tak to vyřešíme tak jako ku prospěchu věci. A on to pak nakonec udělal tak, že navýšil základní jmění v té společnosti natolik dobře a šikovně, jak on to uměl, že byl majoritním vlastníkem té Proferty a rozhodl vlastně o tom, že si nechá tu část takovou tu čistou a tu nečistou, na který byl prostě zatížený ten úvěr 500 000 000 korun, že se takhle nechá odplynout někde jako bokem, ať se o to stará někdo jiný. A tam si myslím, je kámen úrazu toho jeho celého zbohatnutí. On vlastně vyrostl biznisově na tom, že se zmocnil nějaké firmy, asi zřejmě právními kličkami na radu velmi významných právníků tak dobře, že mu to nemohli přišít prostě a dostal za to před soud. Tak dokonale, že prostě udělal ekonomický podvod, který nelze charakterizovat jako trestně právně. No. A nicméně, jak to dopadlo? On se vzmocnil toho podílu a vlastně de facto nasměřoval to svoje celé úsilí, takže po mnoha letech skoupil další podíly, které pak jako skončily v tom, že on vlastně ovládl tu lovosickou lovochemii, ale ten úvěr původní, který jako, kdybyste byl řádný hospodář a dostanete se k té firmě, která nějak fungovala a nějak se zavázala, že splatí bance prostě peníze, které si prostě půjčila, byť to nebyl Andrej Babiš na začátku, kdo si ty peníze půjčil, ale oni na tom základě vlastně dostali ten podnik jako od vlády. No tak by řekl, jo, tak já to zaplatím, protože to je součástí biznesu, to se nedá nic dělat. Jenže kdo to pak zaplatil? Ta polidávka pak skončila někde jako nedobytná a vlastně de facto možná se z větší části umořila vlastně v rámci nějakých konsolidačních agentur a podobně. To prostě bylo takový jedno z největších, bych řekl, a teď on ukazuje úzovky zločinu Andreje Babiše, ale on to podle mě i ví, protože on někdy ve svém životopise, když šel do politiky, tak on říkal takovou větu, jestli jsem někde se to dá dohledat, tak on tam jako připouštěl, říkal, no nebylo všechno v mém životě úplně tak čistý, zejména co se týká lovosické lovochemie, ale, jo, a šel dál, jakože se to vlastně vyřešil. Takže takhle on vlastně vzniknul na základě nesplacených jako dluhů nějakých jiných svých spolupracovníků, kteří prostě působili v té jeho firmě. Tohle ho vystřelilo nahoru, ale já bych se podíval ještě o kusíček před to, jak vlastně se Andrej Babiš dostal, stal majitelem Agrofertu. A kde na začátku on vzal peníze? Protože ono se ví, že on dlouho vystupoval jako jenom manažer Agrofertu, že vlastně spravuje. A tím finálním vlastníkem všech těch podílů se stal, myslím, až mezi lety 97-99, kdy už najednou Agrofert, ale měl miliardové hodnoty. A kde Andrej Babiš na začátku teda jako vzal prachy, a jak se vůbec stalo, že Agrofert, který patřil slovenského Petrimexu, se dostal k němu? No, ono to je takový, jako tady bych jako... Já nevím, ono to je vlastně obchodní vztah, jo, jako obchodní vztah firem, kde on sehrál pak v finální roli toho rychlejšího a silnějšího, jo. Že prostě Petrimex v té době, začátkem 90. let, se rozhodl, že bude podnikat i v Česku a říkal, Andrej, ty jsi šikovnej, ty máš zručnost, přesídli se do Prahy, založ tam naši firmu, která bude patřit nám jako Petrimexu, ty budeš manažerem, budeš mít nějaký jako drobný akcie k tomu. A když to půjde, budeš uzavírat obchody prostě zejména na ty průmyslové hnojiva v Česku a s Českem, co se týče, protože se dělila federace, rozdělilo se Česko a Slovensko, takže oni potřebovali vlastně skoordinovat ten biznis, aby hráli prim nejenom na Slovensku, ale i v Česku. No a Andrej Babiš byl tak šikovný, že samozřejmě ten prim jako Agrofert hrál a pak když jako se na Slovensku dostali k moci lidé v politice a s dosahem i do Petrimexu a do všech dalších biznisových struktur, kteří si nerozuměli s Andrejem Babišem a neměli ho rádi, tak on vlastně pochopil, že on může přijít o kšeft svýho života, protože oni řeknou ty bosové na Slovensku řeknou, hele, ten Andrej nás zlobí, dík ten, prostě s ním se nedohodneme, kašleme na něho, dík je to nějaký náš jenom najatý manažer, vykopneme ho. A on měl ty informace dopředu a vlastně zareagoval. A zareagoval tak, že vlastně udělal zase přesně to, co bylo jeho vlastně stylem toho podnikání. Prostě zjistil informaci,
a ve své ochraně toho biznesu udělal všechno pro to, aby ten biznes nestratil. A udělal to zase tak, že za nějakou formou zase navyšoval základní mění za účastí jednoho, dvou lidí z toho Petrimexu, kdy si mi řekla, hele, pojďte kuci, nebo pojďte, pomozte mi, dám vám pak za to něco jako navíc. Jako. Takže vlastně on jakoby přemluvil klientelisticky některé ty lidi z Petrimexu, ne ten celý Petrimex, oni mu vyhovili, podepsali nějaké listiny, udělalo se to a najednou prostě on byl zase prostě jako osamostatněný. A teď se vlastně řešilo, že ty velké operace, velké nákladové záležitosti vlastně by nikdy neutáhli on jako já, Andrej Babiš sám, takže on začal vytvářet nějakou strukturu i finančního zázemí někde v zahraničí a tam se vlastně nikdy dodnes neví, kdo mu pomáhal s tím. Říká, že to byly nějaký tajemní spolužáci ze Švýcarska, který mu dali ty původní... Já si třeba myslím, že na základě toho, co vím a co mi tak jako de facto i mezi řádky říkal právě ten pan Šidala, že vlastně ty takzvaní spolužáci ze Švýcarska, kterým on se vlastně celou dobu vždycky zaštiťuje, že to byla prostě jen falešná informace, jenom lež milosrdná vlastně, aby lidi jako uvěřili, jo, tak Švýcaři mu nějaký pomohli, kámoši, když on v tom Švýcarsku taky studoval, že jo, tak proč by tam neměl nějaký přátelé. To bylo vlastně jako využití jenom potenciálu, že on si ukládal nějaké peníze v zahraničí a pak využil k tomu, aby posílil ten svůj vliv v biznisové struktuře Agrofertu a dalších jako svých aktivit. A samozřejmě si pak jako, aby byl ještě, aby rostl, aby byl jako na vyšší obrátky, tak pak měl třeba nějakou smlouvu s nějakou společností Ameropa, s dalšími prostě nějakýma izraelsko-švýcarskými podnikatelema, který mu z části půjčili na ty ještě další jako velký obchody, takže pak se s nima vyrovnal a tak dále. Prostě ten jeho životní biznis je vlastně postavený na tom, že on vždycky jako někde k někomu přišel a zatlačil ho ke zdi. Zatlačí ho to ke zdi a vyvoláte obrovský tlak. A pod tím tlakem on dokázal získávat firmy. A to, co se pak objevilo v té politice, když pak utekly nahrávky z kauzy Julius Schumann, kde on jako mluví krásný výraz, říká, naši zaklekli na ně, to je úplně dokonalý, vystihuje jeho podstatu fungování. Zaklekávat, vytvářet na někoho nějaký tlak. A mimochodem, Mikuláši, já mám takový pocit, že my jsme se tím, že máme tady před sebou člověka, který je významný politik, vlastně jednou byl expremiér nebo byl premiérem, teď kandiduje na prezidenta, tak my vlastně tady máme před sebou člověka, který vyvolává v té společnosti hrozně blbou náladu. Úplně hrozně šílenou, jako já bych to přirovnal k tomu, že on vytváří neustále ten tlak a když vytváříte tlak, tak se necítíte dobře, tak špatně dýcháte. A zatímco předtím to dělal v biznisu a na konkrétní lidi, na konkrétní firmy, tak dneska to vytváří na celou společnost. A proto se nám tady ještě zakleknul na společnost. Tak se na to pojďme podívat. Bavili jsme se už o 90. letech, 80. letech, 0. letech. Andrej Babiš dneska a Andrej Babiš v politice. Co bylo 11. září české žurnalistiky? Jak Andrej Babiš nastupuje do politiky v roce 2000, padá Nečasova vláda, o tom už jsme tady mluvili, a Andrej Babiš cítí velkou příležitost a nenechává nic náhodě. Pojišťuje si to tím, že vstupuje do jednoho určitě z nejvlivnějších vydavatelství v zemi, kde mimo jiné byl velmi schopný a zaběhnutý investigativní tým novinářů, který tady komplikoval život politikům. Tak jak to bylo s Babišovým převzetím Mladé fronty dnes a proč to byla tak zásadní rána pro českou žurnalistiku? Vy jste to viděl z první ruky. No, já mám takový pocit, že už to dneska všichni víme, že jo? Nevíme. Mně to je takový trapný o tom jako znovu takhle pořád jako mluvit obšírně. Prostě jednoduše se stalo, že Andrej Babiš v té své honbě za mocí a vlivem, tak si uvědomil, že potřebuje prostě média. A já si myslím, a teď, kdybychom ho tady měli, tak on to bude rozporovat, nebo různě jak říkat, ne, jak to lidský svobodnou novinář, a tak, ale tak, jak jsem to načet, jak jsem si zjistil informace, jak jsem ho konfrontoval a jak to vím zase ze strany třeba některých jeho blízkých spolupracovníků z Agrofertu, tak mohu s čistým srdcem konstatovat, že Andrej Babiš potřeboval nějaké médium na komunikaci se svými voliči. To je první věc. Druhá věc, když se rozhodoval o tom, které médium koupí, tak si uvědomoval jednu důležitou věc. Já bych mohl postavení. A taky to tak bylo, že mu nabízeli, aby koupil vlastně to zjednoduším Ringier, vlastně jasně, Blesk, jasně. Bulvár, kde může navazovat jako mnohem z nás ten kontakt se svými voliči takzvaně.
A on si uvědomoval ještě jednu věc, že on radši šáhne po té Mafře, protože to není bulvár za prvé a může mu to na jednu stranu udělat i dobrý renomé, což jako na začátku fungovalo. Protože jak on vystupoval z toho polostínu nebo ze stínu, nikdo o něm ještě moc toho tolik nevěděl, tak on najednou mohl zase přijít s tím, že podívejte, já jsem majitelem Mafry, významné firmy, která vždycky tady její srdce tepalo svobodou prostě a významnou nejlepší investigativní žurnalistikou. Já jsem přesvědčen o tom, že celá řada lidí v tom začátku, tom náběhu Babišovi moci, tak vlastně říkali, no jo, vlastně, že je to mohl přesvědčit. Říkali, tyjo, tak on koupil Mafru, tak on je skvělý, tak mu budeme držet palce. On bude asi fakt dobrý. Jo. A to je jedna věc, kterou tam se hrálo roli. A druhá další věc, že si uvědomil, že vlastně jak tam je to silný investigativní oddělení a on viděl, jak investigativci já to vždycky říkám, takže slíkají do naha ty konkrétní politiky, kdo jsou u moci. Předtím jsme slíkali věci veřejné. Kolega Janek Kroupa slíkl do naha Marka Dalíka od Mirka Topolánka. V jiných kauzách jsem slíkl do naha Stanislava Grosse a podobně. Jiřího Paroubka, na koho si vzpomenete, prostě Miloše Zemana, jeho spolupracovníky. On říkal, já takovýhle lidi nepotřebuju, aby slíkali mě. Já potřebuji být prostě oblečený. A on to nikdy nepřizná, ale vlastně chtěl zlikvidovat investigativní žurnalistiku. Nebo jinak, on chtěl, aby tam fungovala, aby si ten obrázek takového toho anděla v té politice udržel, tak by řekl, jo, když tam funguje, když tam to má fungovat. Ale ne proti mě. No a tím se dostáváme k vaší druhé schůzce, nebo už několikáté, ale osobnímu setkání s Andrejem Babišem. Pár dní poté, co on oznámil koupy Mafry v červnu 2013, tak mu nenapadlo ho nic lepšího, než zavolat hned krátce poté do, myslím, to bylo do Lidových novin. Konkrétně po redaktorovi Lidových novin, který on totiž Andrej Babiš uspořádal nějakou krátkou tiskovou konferenci, na který už jako byl jako politik. A on tam přišel z Lidových novin kolega Kálal a byl tam vidět. Ale pak, když se rozhodovalo, jaký články se budou dávat na titul anebo vůbec jako do novin, tak vedení té redakce rozhodl, hele, tohle je vlastně blbost, to je Andrej Babiš říká za tím, co chce, ale nemá takový vliv a postavení, takže ho prostě nebudeme, takže ho vlastně ignorovali. A jeho to hrozně naštvalo. Tak volal konkrétně tomu redaktorovi, říkal, co se děje, vy mě prostě jako nechcete, ne, proč jste dostal zákaz. A řekl tam takovou větu, která zase byla signifikantní pro to jeho pozdější působení. A řekl, aha, tak to, ať se hoši ještě nevědí, s kým mají tu čest. Jako hoši myslel ti... Vědí hoši, co dělají. Asi nevědí, s kým mají tu čest. Přesně tak. A tohle se dostalo samozřejmě na veřejnost, takže se vědělo, co a vyvolalo tu obrovskou bouři. A on, aby to uklidnil, tu situaci, tak se ohlásil, že půjde i s těma majitelema, který mu prodávali vlastně celou Mafru, pod Mafru. Jasně. Zjednodušeně spadali Jasně. prostě Lidové noviny a zejména Mladá fronta Dnes a i Dnes a celá řada dalších médií, ale to je mu šlo hlavně o tyhle ty dva zpravodajské portály a noviny, tak tam přišel uklidňovat situace. A mě tehdy volal sekretářka, šéfredaktora a říkala, Jardo, bude tady velká prostě porada, na kterou přijde němečtí majitele a i Andrej Babiš, tak prý, jestli chceš, tak se taky můžeš zúčastnit. A přišlo, takže to bylo vlastně něco, co pro mě bylo hrozně bolestný. Musím říct, jako, že hodně osobní. A dodnes, když na to vzpomínám, tak je mi z toho jako trošku i zlé. Protože, víte, já jsem strávil v Mladé frontě v součtu asi 17 let. A vlastně jsem to povolání, jako, to máte pak jako poslání. Jo? Že, to je blbý říkat, jako ale prostě to už, jako když to děláte tak dlouho a rád, tak to neděláte prostě v úzovkách jenom pro peníze, že vás to živí. Ale že v tom vidíte také nějakou motivaci jako toho, že občas pomůžete třeba i nějakému dobru, nebo dobrý věci. A řada těch velkých kaus a velkých zajímavých projektů vlastně se vždycky se rozhodovala v nějaký takový ty velký zasedačce. Si pamatuju, to byl prostě takový můj jako v tom mediálním domě prostě takový jako svátost. Jo. Když přijdete na poradu a už máte vykomunikovaný se svým šéfem bezprostředním, což byl tehdy vždycky pro mě léta letoucí Jirka Kubík jako vedoucí oddělení, tak jsme pak jako přišli jako společně třeba k šéfredaktorovi tehdy
k Robertu Čásenskému a sedli jsme si buď to k němu do kanceláře, anebo třeba do té zasedačky a tam jsme řešili prostě konkrétní věci, jak to budeme dělat, jestli máme dostatek důkazů. A byl to takový jako prostředí, který mě formuje vždycky, nebo mi připomíná takový vlastně jakoby to dobro. Jako tady jsme dělali ty nejlepší a skvělé věci. Taky se pak jako tam v té místnosti dělala velká porada, kde se rozhodovalo, že tato kauza, kterou dělá jedna kmenta, tak tu dáme na otvírák a z dalších oddělení, co máte, tak jsem rozhodovalo o všem, vlastně o srdci těch novin. A ty tam najednou máte před sebou člověka, u kterého tak tušíte nebo víte, že to je vlastně jeden z těch gaunerů prostě ty doby. Jako, a to fakt jako dneska s odstupem času i tak jako říkám prostě a myslím si to a jsem o tom přesvědčený, že Andrej Babiš není žádný jako čistá lilie prostě v politice. Je to prostě politický podnikatel, který je úplně na stejný úrovni, jako byl Ivo Rytik a Roman Janoušek. Ty, který on vždycky kritizoval. On byl vlastně jedním z nich. A sedl si takhle do té zasedačky a vlastně k vám mluví jako budoucí majitel. A mě to bylo hrozně nepříjemný. A on tehdy netušil, jakoby... on si myslel možná, že pro něho budu dělat tu práci, která se mu líbila na tom odkrývání toho zla, těch věcí veřejných. Jo. A mě nenapadlo prostě nic jiného, než se ho na to zeptat. Že já jsem tomu přistupoval, jakože přede mnou nestojí majitel. Já jsem věděl piko vteřinu v momentě, když se mi objevila zpráva v SMS oficiální informace, že Andrej Babiš kupuje Mafru, tak já jsem věděl, že tam nebudu už ani minutu. Respektive budu, ale vyřídím si nějaké základní věci, které mám ještě z té minulé doby a pak odejdu a nebudu tam. A to, což jsem i dodržel, že Andrej Babiš se fakticky chopil moci nebo majetkové struktury od, dejme tomu, 1. ledna 2014 a já jsem odcházel v listopadu 2013. Takže já jsem vlastně nebyl nikdy zaměstnanec v úzovkách Agrofertu nebo Babiše. Ale to jsem věděl už v tom létě, že nebudu. Protože nemůžete dělat pro člověka. Z toho důvodu byste si dovolil mu i říct, no, jestli ho nemůžete psát. Jako... No, to já jsem právě jako říkal, jako já jsem si v sobě vyhodnotil hnedka dvě věci. Za prvé, on vstupuje do politiky a tím pádem se stává, jakoby, to není jenom businessman, ale je to i majitel médie a zároveň je to politik. Tři nohy, na kterých stojí. Je to oligarcha, čistokrevný oligarcha. A vy jste jako členem redakce, která patří tomuhletomu oligarchovi. To vás prostě ani slušnost nemůže dovolit dělat svobodnou žurnalistiku. Nebo říkat o sobě, že ji můžete dělat. Protože vy tady měsíc budete dělat, jako jo, budeme kutat na velkých věcech, které se týkají třeba i toho Andreje Babiše. Pardon. A pak přijdete za měsíc a řeknete, nastavíte druhou ruku a řeknete, Andrej, dáte mi za to peníze, za tu moji práci. A on řekne, nelíbilo se mi, jak jste o mě psal, takže dostanete 50% míní, nebo jak to bude. A nebo třeba jo, celou částku, ale já si to mám vzít od něho, od politika. Už jenom takhle. Ten přístup k tomu prostě je vlastně jako, že si musíte rozhodnout buď a nebo. O nic jiného nejde. Jako my jsme byli v postavení investigativci, politický reportéři, ekonomický reportéři, vedení redakce, který si myslím, že to bylo nejvíc senzitivní, jako rozhodování, jestli zůstat u Babiše. Z mýho pohledu absolutně okamžitě pryč. Mnohem jakoby jiná situace je, když pracujete v takovém médiu, kdy se věnujete v kulturní rubrice a píšete o filmech prostě, nebo o sportu prostě. Tam si myslím, že ty lidi, kteří zůstali, tak já bych na ně nepohlížel úplně nějak šíleně prostě. Ale absolutně nebudu nikdy jako brát vážně redaktory a redakci, která dělá politické kauzy nebo se věnuje biznisu. To pro mě bude už navždy nedůvěrohodná redakce. To je jedna z věcí. A druhá z věcí je, že vlastně já jsem si uvědomil ten obrovský rozpor, jak on vlastně mluví. Říká, když si píšte, co chcete, on té poradě říkal. Píšte si, co chcete, pane Kmenta, když máte možnost. Já jsem pro svobodnou žurnalistiku. Mě nenapadlo nic jiného, než se zeptat. A pane Babiše, jak byste si to jako představoval? Co by to pro vás znamenalo, kdybychom třeba přišli s textem a napsali na první stránce Kmotr Babiš? Jak byste reagoval? A on se chtěl nadechnout, jako že mi to odkejveš, jako jo, přece to je svoboda, že jo, a tohle. A pak se zarazil, jako, počkej, a vy si myslíte, že jsem kmotr? A říkám, jo, vy jste jeden z nich vlastně. A já jsem jakoby měl to štěstí, že jak jsem se jako
rozplétal to podsvětí, tak jsem díky tomu rozplétal vlastně už dlouho dopředu Andreje Babiše. A to jsem měl vlastně jakoby jeden z mála těch investigativních novinářů. Oni to na tom vlastně dělali taky někteří další. Ale možná byli v jiných redakcích v tu chvíli a neřešili ten můj problém. A já jsem byl schopný se takhle postavit a říct mu to prostě z očí do očí, protože já už jsem o tom byl přesvědčený tedy na základě těch informací, které jsem měl. A v podstatě to byl vlastně jakoby, jak bych řekl, můj konec. Můj konec v investigativní éře Mladé fronty dnes. A po té poradě vlastně jsem už věděl, že... Já jenom dodám, že se později ukázalo, že ačkoliv Andrej Babiš odpřisáhl na kameru, že nebude na zdraví svých dětí a vnoučat, že nebude ovlivňovat práci v Mafře, tak později vyšlo najevo, že ukoloval některé novináře a domluval s nimi, kdy co před volbami pustit. Takže křivě přísahal na zdraví vlastních dětí a bohužel opravdu zpětně viděno, ten rok 2013 byl jakýmsi 11. zářím české žurnalistiky, protože ta silná, mocná média, kde když se zmapovala, když se právě nějaký politik svlékl do naha, tak odstupoval. A u toho Stanislava Grosse to bylo za 1,2 milionů v igelitce nevysvětlených. Tak najednou jakoby ztratila sílu, jakoby Babiš ten prostor rozbořil. A doteď se možná z toho ta média úplně nespamatovala, vznikla celá řada nezávislých projektů a díky bohu za ně. Ale ta palebná síla vlastně už najednou není taková. Já si myslím, že ono jako do toho ještě jako důležitý vnímat jednu věc, jako to vstup Andreje Babiše není jako jenom o něm do médií. Oni pak ho následovali další miliardáři a v podstatě se tady jako rozebrali ta velká média. Dokonce majitel Penty, myslím, že když ovládl deníky, tak někde prostě dokonce oficiálně v nějakém rozhovoru říkal na otázku, proč se to vlastně udělal, že jste ovládli, jako je tohle médium. Říkal, já, jako, abych to měl jako atomový kufřík v ruce. Kdyby náhodou někdo ohrožoval jako z těch dalších miliardářů, nebo nedej bože Andrej Babiš, který má teď ještě větší moc. Takže oni to takhle pojímali, ale oni si to asi uvědomovali, ale neřešili to, že vlastně zničejí kus demokracie v zemi. Protože ta demokracie je postavená na tom, že tady kromě toho, že můžete svobodně mluvit, a chodit do ulic a stávkovat třeba, anebo říkat si prostě svoje názory, tak je to o tom, že tady fungují normálně média. A tady přestali fungovat. Je to jeden z klíčových pilířů vůbec toho, aby demokracie mohla fungovat. Nezávislá žurnalistika. Přesně tak, nezávislá. Jenom mimochodem vemte si to, že když se to jako vystabilizovalo, když oni se těch miliardáři už tak vzájemně i jako domluvili, hele, tak budeme jako mír a nebudeme proti sebe útočit a tak dále. A Andrej Babiš u moci a všichni ostatní jako s ním chodili na schůzky a podobně. Tak pak si vždycky říkali, no ty, my máme vlastně všechno. Takový ty malý projekty, které vznikly, to je Report, to je Echo 24, Formoci, nám to vadí samozřejmě, ať jsou to ty malý a nemají takový ten vliv a dopad na tu mainstreamovou společnost, protože to máme my, že jo. Ale co jim vadilo, byly veřejnoprávní instituce, respektive Český rozhlas a hlavně Česká televize. A to vlastně bylo, to je viděno na každém politikovi. Jak oni vlastně si myslí, že jim to patří, tak potřebují to taky jako tu uzdu jim dát. A vlastně jako to si myslím, že kdyby třeba, já nevím, kdyby se, nedej bože, se to nestalo, ale je to teda za velkého skřípání zubů a s velkýma, bych řekl, jako omezeníma a různýma tlakama, problémama, tak ty veřejnoprávní média jako fungují, ale taky to není úplně ono. Je tam vidět prostě jako ta stopa těch oligarchů nebo toho tlaku politického, protože Andrej Babiš uzavřel mocenský pak s Milošem Zemanem a tlačí to i v tomhletom pohledu. Prostě udělali všechno pro to, aby vlastně jako znehybnili to prostředí těch médií tak, aby prostě, jestli tady bude někdo štěkat, tak ať to není moc slyšet, pro boha. O to jim vždycky šlo. Teď se pojďme podívat do samotné současnosti. Andrej Babiš vstupuje na scénu s velkou parou. Byl to ten jeden z těch gaunerů, jeden z těch motrů, měl hezčí sako, uměl to mnohem líp zákulisí, uměl zůstávat v polostínu. A najednou vtrhává do té politiky, kupuje si navíc média. A na podzim 2013 udělal asi 18%, druhá nejsilnější strana. Co se dá říct o Babišově působení v politice? Zajímá mě, někdy se říká, že hnutí ANO je politická divize Agrofertu. Je to tak? Dá se to tak říct? Nebo v čem je hnutí ANO rozšířením toho Babišova impéria, vlivu? A jak používá hnutí ANO?
Hlejte, to je vlastně úplně jednoduchý. On si založil a vybudoval stranu, která mu slouží. On byl vždycky majitel a o všem rozhodoval. Tam prostě ze začátku třeba i tušky nebo toaletní papír, prostě to bylo prostě financovaný Agrofertem. A i lidi, kteří tam prostě začínali dostávat funkce nebo se dostávali ze začátku do parlamentu, tak vlastně nebyli zaměstnanci Agrofertu, ale byli zaměstnanci Andreje Babiše, protože on je vybudoval. On jim dal tu příležitost. A já jsem si třeba myslel, že to jeho vybudované ANO třeba projde nějakou katarzí, že třeba po dvou letech, po třech letech se tam objeví nějaký jako názorový proudy a půjdou tvrdě po nějakých nepěknostech v té straně, nebo třeba i proti Andreji Babišovi a dělat mu takovou tu vnitrostranickou kritiku. Vůbec nic takového k tomu nedošlo. Tam bylo buď to všechno už od samého začátku vždycky jako umravněný, anebo prostě, nebo nebyla ani vůle, ani chuť. Částečně, jako někteří lidé odešli z toho ANO a někteří mluvili, já jsem to zaznamenal taky v nějakých jako vyprávěních, a třeba Kristýna Zelienková, někdejší tehdejší poslankyně za ANO, tak vlastně to popisovala krásně. Říkala, jo, já jsem dostala nabídku, ať jdu za ním se kandidovat. Já jsem byla jako ženská od Plotny, neřešila jsem moc politiku, ale chtěla jsem, aby se to tady změnilo. No tak jsem šla. No a pak, když jsem se do toho dostala a najednou jsem pochopila, jak to tam funguje, že prostě jsme byli v parlamentu a názory se nepřijímaly, respektive všechno se řešilo tak nějak jako podle recepisu Andreje Babiše anebo Jaroslava Faltinka a hlavně prostě ku prospěchu Agrofertu. No tak jako, co jsme měli dělat? Já jsem přišla na poslanecký klub a mohli jsme se tam jakoby servat, ale stejně pak nám bylo řečeno, no, ale budeme hlasovat takhle, jak si to přeje pan předseda, anebo takhle, jak se tady domluvíme, že jo. No tak prostě to není normální fungování politické strany. Normální není ani, že prostě je sněm politické strany ANO a tam prostě už v zákulisí všichni vědí, že při volbě předsedy tam drtivá většina nelist skoro 100% hodí Andreje Babiše. To není normální. Jednak jsem četl, jak Andrej Babiš řekl těm krajským zástupcům, nebo nevím, jestli to byl Andrej Babiš, já to tady platím, já rozhoduju, jo. Takže vy tady nejste od toho, abyste mi do toho házeli vidle, jo? Vy budete jako vykonávat, jak já chci, načež teda celá řada těch lidí nakonec odešla z toho, ano, zůstali tam jenom ti kývači, takže on z toho skutečně jakoby dělá, někdy z tomu někteří říkají něco jako na způsob sekty, nebo prostě skutečně nějakého politického buldozeru, který má za cíl rozšířit jeho vliv. Je to tak. A ještě, Mikuláš, ještě jedna věc, jo? Na tom zrodu toho hnutí je ekonomická ještě stránka věci. A na tom je krásně vidět, jak ten Andrej Babiš fakt jako dovedně využívá ten potenciál z toho biznesu. Protože on, aby fungovala ta strana nějakým způsobem, tak on sehnal sponzory. A jak je sehnal? Řekl svým firmám v Agrofertu, Deze, Přerovu, Lovochemii, dejte sponzorský dar do ANO, 10 milionů, 20 milionů a tak dále. A ono se mu to pak vrátilo, Andrej Babišovi. A víte jak? Protože když se stal velkou hybnou silou a dostal procenta nejdříve, já nevím, 12-13%, pak třeba těch 20 nebo 30%. Takže je to formou toho, že to hnutí dostává od státu zpětně příspěvky na volby a za hlasy. No a on vlastně stát mu vlastně vrátil zpátky to, co on do toho na začátku investoval. Tu investici. Takže to je přesně jako podnikatelský plán. To byl biznis. Pro něho to byl biznis a je pořád, si myslím. Já bych se chtěl zeptat na vztah Andreje Babiše s prezidentem Zemanem, ale než se na to zeptám, tak tomuhle, aby jsme zavřeli tuto otázku, proč šel Andrej Babiš do politiky. Zase si dovolím krátkou a velmi výstižnou citaci tady z knihy Boss Babiš. Kdy vy jste, není tam řečeno s kým, ale volal jste, říkáte mu, hluboké hrdlo, ten zdroj, který Andreje Babiše znal osobně. A vy se ho tady ptáte, vy jste znal pana Babiše osobně? Ano. Co si o něm myslíte? Nesporně pracovitý, ale prvý dvě baní to je. To jste mě rozesmál. No, a co si myslíte? Proč šel do toho bordelu? Aby tam prodával šišky a točil zmrzlinu? On by za sebe takového debila v životě nedělal. Kdyby na to neměl důvod, tak by do politiky nešel. On opovrhuje všemi. Všemi, kdo jsou kolem něj. A proč do toho teda šel? No, to je ta otázka. A vy si myslíte co?
Je to směsice několika důvodů. Aby se ochránil před těmi věcmi z minulosti, které by ho mohly dohnat. Aby se pomstil Polákům za Unipetrol. Aby si uspokojil své ego. No, a pak hrají roli informace. To je nejcennější, co může být. V tomto směru bych řekl, že je kozel zahradníkem. Představte si, že teď sedí na prameni největších informací o konkurenci. Umíte si představit, co to je? On teď vidí všem až do žaludku. Přečetl si dokonale svou konkurenci. Dá se doplnit ještě něco k těm motivům, proč Babiš šel do politiky. Je to opravdu biznisovo-mocenský projekt? Jo, já si myslím, že on vlastně jako ten pán, se kterým jsem mluvil a který tam je citovaný, tak to vystihl úplně přesně. Andrej Babišovi šlo hlavně o to rozšířit nebo uchovat v rámci možností rozvoj jeho impéria. Protože když nebudete u moci, u vlády, tak buď přímo, anebo nepřímo třeba přes svoje lobbysty, tak nebudete mít možnost získávat tolik státních podpor, státních zakázek, anebo dotací i z Evropské unie na to fungování, které on takhle řádně jako a dovedně využíval. To je jedna věc. On by fungoval. Kdyby nebyl v politice, tak on by v Agrofert fungoval, ale nebyl by tak dobrý. Nebyl by takový číslek. Tak jeho obor je. Podnikání je dojít stát. A jdeme do samého finále. A to je vlastně otázka prezidentství a otázka toho, jaká je budoucnost Andreje Babiše, jestli skončí někde na vysokém piedestalu, možná na vrcholu své kariéry, anebo jestli se stane to, čeho se obával. A to je případně nějaké to vězení. Teďka je to otázka aktuálnější než kdy jindy. My natáčíme ten podcast ve čtvrtek odpoledne, takže ještě vůbec nevíme, jak dopadl soud s Čapím hnízdem. Ale krátce se myslím, že by lidi zajímalo, jaký je ten zvláštní vztah Andreje Babiše s Milošem Zemanem. A já bych vás poprosil, jestli byste vysvětlil a začal to tím, proč říká Miloš Zeman Andreji Babišovi větrák. No, já jsem to vlastně slyšel od jednoho z spolupracovníků Miloše Zemana, který jednou se ho ptali, prostě, proč ten Andrej Babiš nesplní to, co ti slíbil Miloši. A on se tak jako podělal, no je to větrák, protože on vlastně jako hezky říkal takový vtip, který si říká obecně, že, a ty si to úplně nepamatuju. Já to možná zkusím říct, přijde někdo, nevím kdo, do nebe. Bráně svatého Petra a ten ho jako pozve dál a teď ho tam provádí a tam vidí na zdi tak v řadu takových různých hodin. Říká, co to je za hodiny? No to jsou takový hodiny, které měří, kdo kolikrát v životě zalhal. No a co tady ty hodiny, které tady tak se nehybou? No to jsou hodiny Marie Terezie a ty se jako nikdy nepohnuly. No říkám, tak dobrý, no co tyhle hodiny? To jsou Abrahama Lincolna, ty se dvakrát pohnuly. A kde jsou hodiny Andreje Babiše? No ty máme na záchodě a je používám jako větrák. A na základě tohohle vtipu Miloš Zeman přezdívá Andreje Babišovi větrák. No a teď obecně za to. Oni ty vztahy spolu mají přátelské, vyhovujou si, uzavřeli spolu mocenský pakt a na tom základě je postaven vlastně celý ten jejich systém, ale ve skutečnosti je to pořád nějaká jako partie, kterou spolu hrají. Je to o tom, že se začali vzájemně respektovat, protože Miloš Zeman má svoji základnu podporovatelů, který ho dovedli až k prezidentskému úřadu a Andrej Babiš prokázal, že on má taky nějakou a možná z částí podobnou, stejnou, takže proto se respektují. A často se na začátku stávalo, že Andrej Babiš bojoval proti zbytkům nepřátel v sociální demokracii, a to bylo zejména vlastně proti Bohuslavu Sobotkovi a jeho přátelům, když s nima byl ještě jako ve vládě. A to byla vlastně společný jmenovatel s Milošem Zemanem, protože Miloš Zeman neměl rád Bohuslava Sobotku. Takže oni je spojovali vlastně takový ty dílčí bojůvky, které tak vzájemně jako vždycky jako měli proti někomu. A tam, kde si mohli vyhovět, tak si prostě vyhověli. A když Miloš Zeman měl nějaký velký zájem na projektech v Číně nebo propagování nějakých jako mocenských her s Putinem, no tak Andrej Babiš mu to nikdy nerozporoval nebo nikdy nešel jako tvrdě proti tomuhle tomu. Vždycky to byl prostě pragmatický úsudek. Oni se vždycky potřebovali tak nejlépe jednou za 4 roky, když jsou ty volby, anebo za 5 let v případě prezidenta.
A nebo prostě při nějakých konkrétních jednáních. Jo. Já bych ten vztah charakterizoval tak, že to není jako, že by srostli jako bratři v triku a že by si ve všem rozuměli. Ono to na začátku možná tak jako vypadalo, ale ono to tak nebylo. Oni pragmaticky uzavírali vždycky jeden deal za druhým. Když to vyhovovali jednomu, tak si ten druhý deal si zase vyobchoduju já. Což s tím srozuměnej, OK, půjdeme dál. A tamhle ty, to jsou naši nepřátelé, ty přece posekáme, ne? On říkal, jasně, půjdeme dál. A takhle to funguje dodnes vlastně. A myslím si, jakože já jsem trošku čekal, že třeba Miloš Zeman oficiálně třeba řekne, ne, já nechci, aby tady Andrej Babiš vládnul jako prezident, zklamal mě několikrát, je to prostě větrák, že? tak to prostě už nechci. A třeba a rád bych, aby moji voliči volili třeba Josefa Středulu, protože to je odborář, levicově nakloněn a podobně. To jsem si myslel, že třeba jednou udělal. Nebyl jako nejnaivistický. A říkal jsem si, to by mě mile překvapil, kdyby tohle udělal. No neudělal to. Naopak řekl, jo, klidně volte Andrej Babiše. Naznačoval, že ten Středula by mohl být jeho kůň, ale nakonec zase Babiš asi vytáhl nějaký karty. A proč vlastně de facto jakoby vytáhl? Já si myslím, že ten Zeman počítal, kalkuloval s tím, že Středulo, ty máš zájem, jo, tak pojď, my ti pomůžeme na začátku a tak dále. Takže oni vlastně zase vytvářeli tlak na toho Babiše a říkali vlastně, a když ty nám nebudeš vyhovovat, tak podívej, my tady máme připraveného Středulu a my s tebou ještě zatočíme. Takže zase vytváření nějakého tlaku. Jo. Tak pane Kmento, co by se stalo? Vrcholně aktuální otázka. Andrej Babiš vystoupal postupem času za 12 let v politice na vrchol přes ministra financí a premiéra a až do role teďka je sice v opozici, ale usiluje o to prezidentské křeslo. Jak by to mohlo vypadat, kdyby se mu to podařilo? Ty názory na to, jak moc je to pravděpodobně, jsou různý. Ale to, že dokáže určitě překvapit a že šanci má velkou, pokud se dostane do druhého kola, to je fakt. Jak bys vypadala naše země s prezidentem Andrejem Babišem, notabene třeba, když si představíme, že za 2,5 roku, 3 roky budou další volby, kdyby ta situace, jaká je teď, kdyby drtivě nějakým způsobem ty volby vyhrálo hnutí ANO, mohlo by se stát, že bychom měli prezidenta Babiše, který by měl svého premiéra Havlíčka nebo Schillerovou a tu zemi si úplně rozebral. Nemůže se stát situace, že jsme si teďka oddechli, že nedošlo k nejhoršímu, třeba k ovládnutí veřejnoprávních médií, ale že to vlastně v něčem může být ještě horší, nebo jak to vidíte? Jo, přesně tak, vlastně vy jste narazil správně na to podstatný. Jako zvolením Andreje Babiše prezidentem by se překreslila mapa české politiky na hrozně dlouho dopředu a asi by nebylo cesty zpátky. A já nevím, my se tady možná teď bavíme v situaci, že ještě nevíme, ale za 3 týdny nebo jak dlouho vlastně už se bude rozhodnuto. A už to bude pasé, to naše tady tohleto věštění z koule. Ale co bude následovat, to ukáže vývoj. Vlastně z mocenského paktu Babiš-Zeman by se stal jeden mocenský pakt Babiš. Vlastně on by byl prezidentem a dělal by všechno pro to, aby i někdo z ANO byl prostě zároveň premiérem. A nebo když ne premiérem, tak místo předsedu vlády, a nebo měl ten vliv takovej, aby si to ukočírovali vlastně ve svůj prospěch. Já si myslím, že on bude dělat všechno pro to, aby likvidoval konkurenci politickou, podnikatelskou, i z pozice prostě prezidenta. Já myslím, že ten člověk se nezmění ani v situaci, kdy mu dáte královskou korunu na hlavu a jabko a žezlo do druhé ruky, aby měl vypadat jako hezky a národ stmelovat. Nestane se tak. Bude vždycky takovej, jaký byl. Bude to jenom horší. Já si myslím, že ti, kdo přemýšlí o tom, že mu tam dají svůj hlas, tak vlastně dělají zásadní chybu v tom, že vlastně jdou proti sobě nebo proti svým proti své zemi, jako si myslím. Protože jestli to myslí dobře a vážně, tak nemůžou dávat celou moc jednomu člověku. A tímhle se jim prostě dávají. Moje poslední otázka zní, po tom všem, co jsme tady probrali, mohl byste krátce do 2 minut shrnout, co by měl o Andreji Babišovi vědět každý Čech? To je přetěžký úkol. A hlavně, si přečtěte knížky Bos Babiš a Babišova pálma 1-2 a budete mít jasno, ale co by měl vědět? Andrej Babiš není normální politik, je to člověk, který mu jde zejména o jeho vlastní blaho a jeho zájmy v biznesu a chce uchránit sebe před tím, aby nikdy neskončil ve vězení.
To je prostě jeho priorita číslo jedna v té jeho honbě za prezidentským úřadem. Co chcete vědět víc? Je to nečestný člověk, který dělal lotroviny ještě před vstupem do politiky a dělal i potom. Vytvářel tady klientelismus, přišel do politiky s obrovským střetem zájmu, který tady do té doby nebyl. Zlikvidoval část politické konkurence, podnikatelské konkurence, zlikvidoval část normálně fungujících médií a pokusil se ovládnout i justici. Přesně tak. Jeho vlastně stopy jsou viditelné všude a já si prostě myslím, že je to asi jako jedno z nejhorších období, který jsme mohli jakoby po té revoluci od roku 89 zažít. Já se třeba mám tom spor trošku s některými kolegy novinářskými, kteří říkají, hele, ta opoziční dohoda, prostě Zeman, Klaus byla mnohem horší a ještě to bylo v situaci, kdy nebyla země vlastně ukotvená ještě plně na 100% v NATO anebo v Evropské unii. Vlastně v NATO ona byla od roku 99, ale ještě to nebylo tak jako dokonalý. I s tou Evropskou unii. A říkám, dávám za pravdu, ale jaksi mentálně ta společnost trpí šíleně. My si to vlastně možná, ani já si to nedokážu rozkreslit a najít si ty neuralgické body, který ten Babiš vlastně v té politice takhle rozsel. Ale myslím si, že to nechá následky na obrovské množství prostě vztahů v té společnosti. On vlastně, on nehodil jeden granát do novinářského prostředí. On ji hodil prostě tisíce do všech druhů oblastí společnosti. A vlastně je mu úplně jedno, jestli tam teďkon je spálená země nebo hromný kráter. On si jde zase za tím svým a hledá si tu cestu prostě pro svůj biznis a pro svoji ochranu. Je mu úplně jedno, co se stane s touhletou zemí. A může si stokrát říkat, že prostě mu jde o blaho země, jenom prostě, já nevím, byl v Bílým domě a že tam hájil zájmy České republiky. On hájil vždycky zájmy Agrofertu. Tohle na mě, abych byl osobní, vlastně na něm štve nejvíc, že tak strašně křiví tu duši českého národa, nebo jak bych to vlastně vyjádřil. A pro mě osobně Babiš ve funkci prezidenta, mně by to přišlo daleko horší, než když byl jako premiér, protože to je přece jenom nějaká funkce spojená s výkonem moci, ale tam by skutečně se stalo jakýmsi symbolem, někým, kdo bude 5 nebo 10 let určovat atmosféru, duchovní atmosféru v naší zemi. A mně by to přišlo skutečně hrozně nepatřičný. A to, když pominu, co všechno by to mohlo znamenat pro ten politický vývoj, kdyby třeba měl i vlastního premiéra. Tak bych chtěl poprosit všechny, kdo to doposlouchali až sem, ať vám to není jedno a šíříte prostě to, co by měl vědět o něm každý, jak se dá. A hlavně jděte k volbám a hlavně prostě mobilizujte i lidi okolo sebe. Ať se stane to, co se stalo v těch minulých parlamentních volbách, jakkoliv ta vláda má velký rezervy, tak se podařilo odstavit Babiše od moci. A to je takový moje přání. A pane Kmeta, já vám moc děkuju za, abych tak řekl, 30 let novinářské práce, za celou tu investigativní práci, nejenom za tenhle rozhovor a za to, že rozkrýváte a mapujete a prostě to, co tady nejrůznější gauneři, ať už v politice nebo mimo ní, dělají. Protože si dovedu představit, že to často musí být dost i psychicky náročná práce a že jste toho musel mít mnohokrát pokrk. Takže jsem za sebe chtěl, že si toho hrozně vážím. Já vám moc děkuju. Jsem teda hrozně unavený, ale ještě nějakých pár let to ještě dám, nebojte. Super, tak to možná to bude potřeba. A já bych se, milí přátelé, rozloučil dneska s vámi a ukončil tenhle podcast citací z jedné knihy, která zde ještě nezazněla. Je to mimořádná, je to veledílo O čem sním, když náhodou spím, které má jedno krásné prvenství, že na serveru Databáze knih drží suverénně pozici nejhůře hodnocené knihy v dějinách. Dokonce i Mein Kampf se umístil před ní. Ale aniž bych ji chtěl takhle skazovat, tak já jsem shodou okolností se s Andrejem Babišem potkal v srpnu tohle roku, když přijel do Vodňan, tak jsem si říkal, nemůžu si to nechat ujít. Přišel jsem tam, abych si nechal od něj podepsat tu knihu O čem sním, když náhodou spím, protože s tím, že mě v životě hluboce ovlivnila, což je pravda, protože mě tak naštvala, že když jsem si ji přečet, že tenhle člověk se tady dere do těch pozic, do kterých se dere a dělá ze sebe svatý obrázek.
že jsem si chtěl nechat podepsat. Nakonec mi Andrej Babiš nepodepsal, protože mu vadilo, že jsem si ji důkladně prostudoval, že jsem si tam zatrhával červeně i jsem si tam něco psal, tak mi nakonec podepsal tady knížku Může za to Babiš a jeho vláda. A potom přede mnou potupně utekl. Když jsem se ho ptal na některé věci z jeho minulosti, tak začal utíkat, protože nějak má potřebu utíkat před svou vlastní minulostí. Ale já myslím, že ta knížka je nedoceněná, protože on tam, Andrej Babiš, i když to asi úplně nepsal, tak se rozhovořil o svém pojetí politiky, kde vlastně krásně shrnul, co pro něj politika znamená. A já myslím, že by to byla taková hezká tečka za tím naším podcastem. Takže tady od samého mistra, jak Andrej Babiš vidí politiku a co by Andrej Babiš určitě vzkázal občanům k těmto prezidentským volbám. Lhal bych, kdybych řekl, že mě úspěch ANO nezaskočil. Byl jsem politikou neskažený. Spolu se svými kolegy jsem do ní vlítl rovnýma nohama. Na nějaké velké rozkoukávání nebyl čas. Byl to pro mě úplně jiný svět. A teď Andrej Babiš říká, co je pro něj svět politiky. Svět plný pokrytectví, nevraživosti, lží a manipulací. Slib nebo podaná ruka nic neznamenaly. Mezi čtyřma očima se řekla jedna věc a před kamerou se vykládalo něco úplně jiného. Tady mi něco připomíná Větrák. A pokračuje, pro člověka z biznesu to byl nepředstavitelný šok. Kolikrát se mi při různých koaličních vyjednáváních a později na zasedání vlády či schůzích sněmovny vybavila Aristotelova slova o tom, že politici mají být ti nejschopnější, nejšikovnější a nejmoudřejší z nás. Místo toho jsem potkával lidi naprosto neschopné, či naopak schopné všeho. Alibisty a podrazáky. Tohle má být ta elita národa. A potom, finále, mě to hrozně připomíná, že skutečně takhle on přesně o té politice přemýšlí. Vizi státu nahradili lobbysté, sobecké zájmy a korupce. Stát řídí lidé, kteří nevidí dál než za své volební období a kteří se zpravidla na politiku dívají jako na šikovný způsob, jak co nejrychleji znásobit stav svého konta. Co na tom, že kvůli svému vlastnímu zbohatnutí zadluží nás všechny a několik generací dopředu? Je jim to fuk. Pod různými hesly mají jeden jediný cíl. Udržet se tam co nejdéle a pokud to nejde, tak si najít jiný způsob, jak podojit stát. Já si nemůžu pomoct. Andrej Babiš zde popsal svoji vizi politiky, jak v ní fungoval. A poslední věta, kterou bychom si všichni měli vzít k srdci, zní, jsem hluboce přesvědčený o tom, že takoví lidé do politiky nepatří. Milí přátelé, udělejme všechno pro to, aby takoví lidé v politice nebyli a držme si palce za několik týdnů, ale držme si palce do příštích let, protože nakonec politika a její a zdár naší země nezávisí na jednom oligarchovi, ale závisí na nás všech občanech a každý z nás může udělat něco pro to a měl by udělat něco pro to, aby to v této zemi se vyvíjelo spíš k lepšímu než k horšímu. Pane Kmete, vám moc děkuju. Já taky. A loučím se s vámi a loučím se i s váma všema posluchači a diváky. Mějte se fajn a zůstávejte na křídlech knih.